Krásný večer, milí diváci. Vítejte u živého vysílání z mesmírné zákony 50. jubilejní díl. Uuu. Je tady Míra Šmit, Ahoj. Je tady. Ahoj. Zdravím všechny příznivce příznaků transformace. Zdravím Ondru po delší době a budu se těšit na dnešní otázky a vůbec na vysílání. Já jsem jenom chtěl na začátek říct vlastně ten takový příběh, jak se to vlastně stalo. Já jsem si tak žil ten, prostě ten svůj život na pohodu a pak jsme byli v Praze, vlastně jsme byli teď nedávno v Praze na takový přátelský večeři s lidma a když jsme potom šli zpátky, tak v jedné uličce jsem viděl zvratky, ve kterých ležel bezdomovec, který prostě tam kálel prostě po sobě a já jsem si říkal, je míra vlastně, jsem, tak jsem si vzpomněl na míru, takže jsme dlouho nezavysílali, takže... Jsem ho pozval a... Poč, počkej, já ještě provedu jeden pokus, jo? No, proveď, klidně. Od toho je to živý vysílání. Takže, Ahoj. slyšíš mě? Aha, no, slyším. Oh, ty blázne, zázrak, já jsem to spravil. Výborně, už tě slyším. Teď jde o to, aby diváci případně napsali, jestli někdo z nás není nahlas, aby to nebylo třeba nepříjemné. No. Každopádně budeme rádi za vaše dotazy. No a ten zážitek byl velice mystický vlastně v té Praze. Hned jsem si prostě rozpomněl na míru, protože byly tam takové podobné indicie. Každopádně můžete psát své dotazy po dlouhé době. A jak se máš v této náročné době? myslíš v této pohnuté době, jak se mám? Já se mám vlastně dobře. Já od té doby, co jsem se rozhodl, že budu vlast... ignorovat politiku a nebudu si všímat všech těch dějů, jako by těch hodně negativních, které nás ovlivňují, tak jsem o něco šťastnější člověk. No. Hmm. Ale opravdu se tomu musíš vyhnout, prostě musíš se, jak to máte vy v tom názvu toho, těch příznaků, tak musíš se věnovat tomu osobnímu rozvoji a jednoduše se vyprdnout na to, co se děje okolo tebe, protože to je dost brutální nesmysl, jako jo. to je dost brutální záležitost. Hmm sám bych to asi neřekl lépe. Jo, já se tomu vlastně taky nevěnuju, občas samozřejmě nějaký nadpisy si přečtu, nebo jako, abych byl nějak tak v obraze, ale už se v tom nesnažím moc jako vrtat a je mi taky mnohem, mnohem lépe. Jo, Taky no. pozorovat změny na psychické úrovni. Jo, jo, jo. Jako je tam, je, je fakt, že, že že takovej ten já nevím, vliv toho, toho, toho systému je prostě nevyhnutelný a člověk se neustále, třeba jako my, jenom taková obyčejná pitomost, jako je kouření a když vám to co měsíc zdražují o 10 korun dnes v téhle době, tak už je, to, už je to opravdu na hraně, je to zoufalství. Jo. Takže chtě nechtě nevyhnutelný je, že něco, něco, z toho systému nutně, nutně zaznamenáváte, ale prostě snažíte se vyhnout těm informacím, o tom, jak se tady demonstruje a podobné věci, protože k tomu běžnému životu to prostě nepřidá ani nic dobrého, takže jestliže si člověk chce užívat jako aspoň trošku jako spokojenosti, tak některé informace prostě musí ignorovat. Určitě. Já jsem tak, když se bavil o tom, o tom kouření, tak já jsem byl vlastně v Chorvatsku a kupoval jsem tam vlastně cigarety, které tady stojí 150 korun, tak tam stály 100 korun a asi... 40 haléřů, a když jsem jel přes Rakousko, tak jsem si je koupil za 130 korun a tady za 150, jo. takže je to, samozřejmě neříkám, jo, kouřit je špatný, bla, bla, bla bla, ale jako dost věcí jsem si jako tam, nebo jsem jako si říkal, ty brdějo, ono by to zas tak drahý být úplně nemuselo, ale samozřejmě záleží, jaká je na tom daň a tak dále. No... Ale... Zalepuje se rozpočet, no, takže de ber jo, je, je to, je to prostě, no, je, naštěstí, jak říkám, já už do toho asi, asi, moc nevidím a ani do toho vidět nechci, protože to by se akorát člověk naštval. Co tady ty a, naši zvolení zástupci předvádějí. Jo, já bych určitě, pokud budou jakékoliv jiné otázky, tak bych se jim určitě věnoval. A tady máš vlastně na Facebooku otázku. Už tolikrát jsem měla sformulovanou otázku a než jsem si ji stihla napsat, sama jsem si na ní každou, sama jsem si na každou odpověděla. Takhle to asi funguje, že ano? Hm. Tak a teď jsem se ztratil, teďka ještě jednou. No, já to sem dám hlavně, ale já bych to trošku jinak sformuloval. Tady byla otázka. Zdravím, už tolikrát jsem měla sformulovanou otázku a než jsem ji stihla napsat, sama jsem si na každou odpověděla. Takhle to asi funguje, že ano? Tak co je vlastně předpoklad pro to, aby to takhle fungovalo, protože myslíš, že to takhle jako funguje každýmu. No, no a vlastně jo, vlastně když máme nějaké energetické pole, které jsme vytvořili. Energetické pole tvoří náš vnitřní stav. A my procházíme nějakým osobním vývojem, nějakým rozvojem osobnosti. Ano, a v rámci toho osobního rozvoje se učíme přenastavovat v současnosti tedy hodně paradigmata, která, ty vzory, které nám předal ten systém, což znamená, že vědět můžeš jenom to, co jsi si někde přečet, nebo to, co ti někdo sdělil a všechny tyhle ty nesmysly. Že žádný jiný uh, zdroj informací než škola a tak dále uh, neexistuje. Ono, Kdybychom si to chtěli zodpovědět uh, naprosto celé, tak bychom tady strávili asi několik hodin povídáním o tom, jak ten systém funguje, jak je to vlastně nastavené, jak je to skutečně s, uh, uh, s přítomným okamžikem, jak se k němu chovat jak, uh, a tak dále. Ale uh, řekněme, že stav nebo, nebo, kompletní stav, pokud vyjdeme z toho, na čem je postaven, na kolik za jeho sformováním stálo zkušeností a kolik informací se tam nachází, tak je to obrovská databáze informací v každém z nás. V každém z nás. A my se vlastně jenom učíme, jak k tomu, co v sobě neseme, a k těm informacím, které v sobě nadzeme, jak se k ním dostat. Což znamená, jak sám k sobě přistupovat, abych tu databanku, tu databázi, abych byl schopen otevřít. Protože jestliže na, žiju v předsudcích, jestliže jsem uzavřen v tom, co mě naučil systém a jak mě naučil systém vidět sebe sama, tak uh, přirozeně nemůžu předpokládat, že si dám nějakou odpověď, na kterou uh, jsem někde si nepřečil nějaký výklad nebo něco podobného, že tu uh, odpověď dokážu sformovat, uh, řekněme zjednodušeně ze své vlastní podstaty. A spousta lidí už začíná objevovat, že toho schopná je, protože ty naše schopnosti se lehce rozvíjejí, takže ty brány, uh, které byly pozamykané po dlouhou dobu, tak se pozvolna začínají odemikat, No a je jasný, že teď ti lidé budou víceméně buď to překvapeni, a nebo možná nebudou překvapeni tím, jak obrovský je rozsah, je, jako jim přináší jejich vnitřní svět. Jo, asi tak bych to řekl. Teď jsme nedávno, vlastně před dvěmi nebo třemi dny, omlouvám se, proběhla rovnodennost. Zajímá mě podzimní rovnodennost význam nebo poselství? Oh, já vím, že ty jsi na to poselství, tak... <těk> Ale já, poselství bych rovnou vynechal, protože to v sobě nenese žádné poselství. Dál naši prastaří předci, co se týče těchto těch záležitostí, jako byly rovnodennosti a tak dále, tak ty je považovali za svátky. To jsou neměné, neměné, skutečnosti, které se v tom roce odehrávají. Já jsem měl jednou to vysílání na téma Svarogu. V rámci toho Svarogu, víte, prostě ono to ani jinak být nemůže, tak jsou rozleženy ve, ve čtyřech jakoby, čtvrtinách nebo jak, jo, kruhu vždycky ty dvě rovnodennosti jsou naproti sobě a stejně tak ty dva slunovraty jsou naproti sobě. A ten svarok nám říká, že v rámci jakéhosi vyššího principu, který byl chápan jako je nekonečný kruh, tak se odehrává kolo osudu. Naše, nebo otáčí se vnitru toho nekonečného kruhu stvoření, tak se kola otáčí, pozvolna se otáčí naše kolo osudu. A v rámci toho kola osudu, tak nám to učení říká, že co zase to sklidíš a jo, co dáváš, to dostaneš. A právě v rámci těch rovnodenností a těch slunovratů, tak se tohle poselství nebo tohle učení, tak se v těch pomyslně v těch obřadech, v těch rituálech, tak se zdůrazňovalo. A proto tam není jakoby až nějaké poselství, ale tam je uvědomování si té moudrosti toho stvoření. Ne, že co nám to má říct, ale co mám vědět sám za sebe o tom, jak bych se měl chovat, jak bych měl tvořit svůj vnitřní svět, abych nesklízel špatné věci. Tedy co dávám, jo, a je, právě ty různé rovnodennosti nás jakoby celkem inspirují, protože, a nebo třeba slunovraty, protože že jo, na jaře zaséváme, na podzim sklízíme a tak dále. A, to jsou všechna ta, že jo, ta přísloví, dobrý hospodář že jo, a tak dále. Takže tohle všechno, to byly, to byly to poznávání, poznávání toho kola osudu. Jo. U uh, kola osudu uh, víme, že ta odplata přichází v podstatě za půl roku, protože když jste líný hospodář, tak uh, samozřejmě vám ten rok vám nepřinese žádnou úrodu. Ale jsou i větší cykly, kdy to, co zasejete, se vám vrátí za několik let nebo za několik uh, měsíců, je to různé. Ale v každém případě ten, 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 ten cyklus toho návratu těch skutečností tak se zrychluje, velmi se zrychluje, takže už nás to začíná lehce dohánět všechny. A, a t, pokud existuje nějaké poselství, tak to poselství je, aby jsme se rozpomněli na svoji moudrost, prastarou moudrost a začali si uvědomovat, co ti naši předci a, v tom učení zdůrazňovali nebo v tom svém poznání, co zdůrazňovali, že opravdu záleží na tom, jaký svět tvořím ve svém nitru, ne co chci stvořit někde okolo sebe, Ale co tvořím ve svém nitru? Protože z toho pak pramení naše chování, naše uvažování, naše vztahy s ostatními lidmi a to nám dokáže jak ten život zpříjemnit, což je samozřejmě, pokud se chováme v rámci nějakých ctností, anebo velmi silně znepříjemnit. A právě to, že je tam složeno to kolo, to, to, nekonečno, to nekonečno s tím, s tím ten kruh nekonečnosti s tím kole osudu, že ten princip je vlastně věčný, tak nám říká, že ty, ty následky našich skutků jsou nevyhnutelné, že nic nebude v tom, v tom procesu toho tvoření, toho vesmíru, že nic nebude zapomenuto, že nic nebude doslova odpuštěno. Protože my můžeme někomu odpustit, aby jsme se zbavili pocit, z odpovědnosti nebo něčeho podobného, aby jsme nenesli na sobě nějaké břemeno a tak dál, ale vnitřní odpuštění probíhá skrze změnu, což znamená, jestli že chci dosáhnout vnitřního odpuštění, musím dosáhnout změny, tak aby jako v tom v rámci toho stavu, který tvořím, který, kterého jsem nositelem, ten vesmír spatřil, že jsem byl poučen že jsem porozuměl, že jsem pochopil a že už není třeba, abych byl dál veden tím karmickým kolem, ve kterém zažijí následky těch, těch, svých chyb, které v sobě nesu. Já nevím, jestli jsem to řekl dobře, asi jo, nebo ne, to je jedno. Já myslím, že jo, ale já mám zase teď konc výhodu, že vlastně čtu ty tvoje védy na, tom, na těch vláknech stvoření a Oni mě to obohacuje, takže... <laughs> takže kdyby někdo třeba se chtěl k tomu víc věnovat, tak určitě doporučuji, je to úžasná série. Každopádně tady je dotaz. Zdravím, Jaromíre, můžeš něco popovídat o Nirváně? Těším se a předem děkuji. No, ale my bychom se měli pohybovat v českých luzích a hájích a slovo nirvána nespadá do našeho českého jazyka. My v rámci toho našeho chápání můžeme se plně věnovat, nebo plně pochopit, můžeme například slovo blaženost a nebo slovo štěstí a tak dál. Slovo nirvána nepochází z češtiny, pochází to z nějakých, nějakých indo, indo jakých jazyků, ne indoevropských, ale z nějakých těch indických jazyků, nebo prostě je to záležitost buddhismu a tak dál. A, a, a já bych ho přeložil asi fakt jako blaženost, jako stav blaženosti, věčné blaženosti. A, věčná blaženost je fata morgana, anebo terminus technikus, který vlastně absolutně neexistuje. Jo. Dá se říct, že věčná blaženost může vycházet pouze z nevědomosti, protože vy vlastně musíte spojit velkou řadu informací dohromady, abyste začali si plně uvědomovat, o čem, o čem hovoříte, co, co, je vlastně s cílem vašeho očekávání. Tady bychom se dostali k nejrůznějším faktům, k nejrůznějším skutečnostem, které ovlivnili myšlení lidí v dávné minulosti a na základě kterých oni formulovali určité učení. A ta nirvána, řekněme, každý stav, jehož jsme nositeli, se ohraje do a do Po určité době, když něm budeme dlouhodobě setrvávat, tak nám začne vadit. A je jedno, že to je absolutní stav blaženosti začne nám vadit, začneme ho, když bude trvat příliš dlouho, začneme ho nenávidět. Taková je podstata tvořivé síly, kterou v sobě neseme, protože ta tvořivá síla má tendenci se projevit, má tendenci, co si uskutečňovat, má tendenci, co si vykonávat. A my v nějaké si blaženosti bychom tento stav opustili. A vlastně ta tvořivá síla v nás by zanikla, neměla by být jak využita, jo? protože absolutní blaženost, cokoliv vstoupí do absolutní blaženosti, ji naruší doslova, jo? což znamená, už do ní začnete vkládat touhy, představy a tak dále a to vám ji začne rozbíjet. A po určité době byste začali cítit vězení. Řekli byste, hele, počkej, já vlastně nemůžu vykonat kvůli tomu, abych byl absolutně šťastný, abych byl blažený, tak já nemůžu udělat vůbec nic, protože cokoliv, o cokoliv se pokusím, mě z toho stavu vychyluje. Mě z toho stavu dostává pryč. Takže my můžeme směřovat k nirváně, ale je to dočasný cíl. My do ní můžeme dokonce vstoupit. Budeme tam po určitou dobu pobývat, ale pak z ní utečeme, protože nám začne vadit. Začne Nám ten stav, ve kterém bychom se nacházeli, nám začne velmi silně vadit. A i to patří do naší zkušenosti, aby jsme pochopili, že my vlastně žádnou věčnou blaženost nepotřebujeme, že my potřebujeme tvořivou sílu, tvoření. My potřebujeme seberealizaci, sebeuskutečňování, protože to nás naplňuje životní silou, silou toho ducha, kterého v sobě neseme a který dokáže doslova a dopísmene zázraky, ale ty dokáže vykonávat, když máme nějaký záměr, když máme nějakou touhu se rozvíjet, vnitřně se rozvíjet a ne Dospět do nějakého bodu, který, o kterém si myslíme, že je absolutně vrchol, absolutní vrchol našeho snažení, naší existence. Když se podíváte na stvoření jako takové, tak zjistíte, že žádný finální stav nebo žádný absolutní stav v něm v podstatě neexistuje. Vše se může neustále rozvíjet, vše se může měnit, vše se může nějakým způsobem. Vyvíjet stále dál a dál a dál. Můžeme vytvářet nejrůznější variace sebe sama skutečňovat nejrůznější podoby uh, svého bytí. Uh, to všechno je fascinující hrámy, uh, protože žijeme na Zemi, tak jsme si uh, začali představovat, že uh, to nejdokonalejší, a nejúžasnější ve vesmíru je, když dosáhneme stavu, ve kterém už nebudeme muset absolutně vůbec nic. Tohle převzalo i to, uh, to, i to, i ten buddhismus a všechna tato učení a dospěli dostavu stavu jakési z představy, jakési blaženosti, absolutní, absolutní vrchol. Ale v žádném případě to není vrchol stvoření, protože když následujete stvořitele samotného, tak si musíte nutně všimnout, že on stvořil celý vesmír. A tudíž on vlastně není ve věčné blaženosti. On je ve stavu stvořitele, co znamená ve stavu, kdy tvoří, tvoří univerzum, tvoří realitu. Jo? Se vším, co v sobě ta realita nese. Ať už jsou to naše vlastní smutky, ať už jsou to naše prohry, nebo ať už jsou to naše výhry, naše pocity štěstí, to všechno by Existuje v rámci stvoření, které ten stvořitel stvořil. Kdyby chtěl existovat ve stavu blaženosti, tak všechny trpící, všechny smutné lidi tak vymaže z vesmíru okamžitě. Protože by mu narušovali jeho blažený stav. Oni by do něj jakoby projektovali ty svoje smutky, ty svoje zármutky, ty své bolesti. A teď si můžeme položit otázku, jestli je dobře, že to ten stvořitel nikdy neudělal, že v podstatě nesoustředí se na to, aby prožíval jakýsi blažený stav, ale že aby prožíval stvoření jako takové, že je to skutečně ten neustále ten tvůrce, ten stvořitel. Já si myslím, že pro každého z nás je dobře, že si nezvolil za cíl věčnou blaženost. Protože pak bychom, spousta z nás, bychom v té jeho věčné blaženosti nenašli místo. No, no já si myslím, že k tomu máme rozhodně co říct, protože za tu dobu, co se známe, tak jsme strávili hodně času blaženosti, v blaženosti. Ano, No, no poslivovit si to jde snadno. Já myslím, že každý by se měl dostat do správného stavu blaženosti. <těk> ano, ano. Jo, Jak říkám, jako jo, při, správné, při správném dávkování některých látek <těk> ta blaženost přichází celkem snadno. No, ale, no dobrá, Uh, tak my, my si z toho většinou uděláme srandu, ale uh, jak je teda možné, že určitá množství uh, třeba alkoholu může rozšířit vědomí, a jak to, že tam je ten zlom, kdy se stane třeba přesný opak? S tím máme hodně zkušeností, takže určitě můžeme něco pohovorit. Jakože, v určitém okamžiku ti ten alkohol jako pomáhá v, v rámci toho, no, jako no. toho, protože ono ovlivňuje postupně ovlivňuje nejrůznější jakoby části naší osobnosti a, a asi nej, jakoby, nej nejvyšší bod. A nejzásadnější bod, který my vlastně překonáváme, tak je naše mysl, protože naše mysl je ten otrava, který neustále něco hodnotí, něco vymýšlí, nad něčím přemýšlí, nad něčím uvažuje a neustále v rámci jakéhosi hodnocení toho světa, ve kterém žiju, tak si nastavuje jakousi příčku, jestli se máma nebo nemám dobře. On to potřebuje jakoby popsat, jo? protože jestliže a mám nastaveno v sobě, že, že a k životu potřebuji teplou vodu, potřebuji čisté prádlo, potřebuji. Tak pro mě bude velmi těžký život někde na statku. A kde budu od rána do večera hospodařovat krávy, a kde se budu mít někde u studny že jo, a podobné věci, tak tohle by mě jakoby způsobovalo velké problémy a budu si neustále opakovat, že jsem nešťastný člověk, že ten můj život nesplňuje moje představy, jaké jsem si vytvořil. No a když začneme používat ten alkohol, tak ta. ta, ta Kritická hranice, kterou neseme v tom myšlení, tak se začne rozvolňovat, a ona se začne rozpouštět. A my rozšíříme ten svůj VM na větší pole. Více ho rozšíříme do toho prostoru okolo sebe. A jsme si daleko více schopni uvědomit, že na těch věcech, na kterých hlbíme a které tak striktně vyžadujeme od toho života, že na nich až tak moc nezáleží. Že přeci jen v určité míře jsou to jenom jakési moje moresy, jako moje, moje touhy moje. Jo? A, a to, je, to jde až do určité hranice, než je toho alkoholu přes příliš, protože pak nám vypne tu hlavu, jo? ta hlava přestane fungovat, už že není schopná jakoby, pomysle vyhodnocovat co se, co se, v ní odehrává a my vlastně přecházíme na úroveň pudů a tak dále a tak dále. A tam už skutečně jako už, je, už začínají se projevovat, řekněme, míra naší úspěšnosti, jo? A co se týče vztahu, co se týče v, v nějakých těch základních prostě půdů, které, které a potřebujeme naplňovat, aby naše fyzická, aby jsme dosáhli fyzické spokojenosti. Jo, patří tam pocit bezpečí, zázemí a všechny tyhle ty záležitosti. A víte, že ženy právě velmi často tíhnou k tomu, že jakmile překročí určitou hladinu, hladinu alkoholu, tak začnou brečet, protože a ten svět okolo nich vlastně nesplňuje tu představu těch jistot, toho zázemí, toho, té opory v tom manželovi a tak dál, a tak dál, a tak dál. Takže pak samozřejmě už záleží na tom, na kterou dlaždičku doslova do písmene, když překročíme tu hranici určitou, na kterou dlaždičku šlápneme. A když, jdeme, když šlápneme na tu jednu, kde jsou ty naše úspěchy životní, tak jsme veselí, hraví, <laughs> smějeme se, bavíme se. A když šlápneme vedle a rozjedou se nám ty vnitřní neúspěchy a bolesti a tak dále, záleží na tom našem nastavení okamžitém, v tom okamžiku, kdy chlastáme, tak se začneme propadat do temnoty, začneme si prostě nahrávat nejrůznější bolesti a všechny tyhle ty hrůzy a začneme prostě všechny okolo sebe otravovat tím, jak jsme neúspěšní, jak, jak, jak je to všechno špatný a co, co všechno se nám stalo za hrůzy. Ale uh, já, protože já ty stavy nemám, což je velmi dobrý, ne? To, je, to je, na pohodu, jako jo, tak já se můžu zlískat jako do němoty a na pohodu, vlastně, na pohodu. To, je, to, je, to je, úplně jasný, že jo? <laughs> prostě, ale takže, takže prostě se správným duchovním tréninkem se člověk může zlískat a vlastně tohle se mu neděje. Přesně tak, přesně tak. Musíte prostě vědět, na kterou tu dlaždičku máte ten správný okamžik šlápnout, jako jo, nemůžete prostě si vybrat nějakou špatnou musíte si vybrat takovou tu veselou, radostnou, jo, jako... Děkuji. Chci vidět, kolik lidí bude teď trávit čas v koupelně, až budou udělali, a budou tlapat na dlaždič. <laughs> no a takže teda ten, ten bezdomovec v té Praze, tam teda ten už vypadl z té blaženosti, ten už, ten už nevypadal úplně blaženě. No ten už zase dosáhnul tej, tej druhé strany blaženosti, protože jakmile už prostě jakoby neexistuješ, tak už tě nemůže nic trápit. Jo. No, to je prostě vlastně pravda. Tam už, vla, tam už, tě všechno míjí, tam už tě nemá co potkat, jako jo. Tam už jsou jenom ty takový ty, no, takový ty, obyčejný, no, věci, jako popelnice a tyhle ty věci. Tam jako už toho asi víc není. Hm? Dobrá, tak uh, myslím si, že jsme zase namotivovali lidi k tomu, aby měli o něco šťastnější život. Uh, tak, podíváme se dál. Uh, ahoj všem. Jaromír, byli Zem, Slunce a Měsíc vytvořeni neznámou tvořivou silou náraz a záměrně? No, to je, to je zase další taková z těch otázek, že tady to bychom strávili a velmi dlouhou dobu, protože. Tady bychom se začali bojovat o tom, že náboženství nás naučilo, že vesmír byl stvořen jakýmsi způsobem, jakousi zázračnou bytostí, která řekla, jo, jako patláma, patláma a stvořila slunce, se stvořila, já nevím, co všechno, přitom jako tato je představa je jedna z těch nejabsurdnějších. Dokonce jednoho dne, myslím si, věda dospěje k tomu poznání, že vesmír se nezrodil ani vesmírným, ani kosmickým třeskem a podobnýma věcmi. protože první, první substance ve vesmíru byl duch stvořitele, toho nejvyššího stvořitele. A řekněme, že v rámci toho jeho vnitřního toho procesu, toho tvoření, který se na počátku samozřejmě odehrával u, u vnitru stvořitele jako takového, tak se začalo jakoby konkretizovat určité procento jeho představ, které se začaly postupně nabývat nějaké reálné podoby, začaly se nějakým způsobem zhomotňovat, tak to pokračovalo dál, až byly vytvořeny jakési prvotní duchovní formy. A pak to šlo zase dál a dál, až se z těch, v rámci nějakého toho tvoření začaly vytvářet různé prvky a tak dále. Pak samozřejmě došlo k tomu, že se začala rodit slunce, začaly se rodit planety a všechny tyhle ty věci kolem nás. Takže on to nebyl náhlý, okamžitý proces, ale byl to velmi postupný proces utváření, postupného utváření a my, kdybychom se vydali zpátky časem, tak my bychom vlastně ani nenašli přesně bod, kde se něco zrodilo, protože to byl postupný proces. My bychom viděli ten proces samotný, který prostě probíhá, probíhá, a nemohli bychom říct: Hele, tady už ta hmota existuje, protože prostě tak to bylo. Jo? To byl dlouhodobý proces, ve kterém něco vznikalo. Neustále se to utvářelo, nabývalo to formy. A v určitý okamžik ten proces prostě dosáhl bodu, kdy už byl fyzický, řekněme, kdy už skutečně ta hmota existovala, jako, ale my nevíme, kde, jako když, já nevím, k čemu bych to přirovnal, prostě ho necháme to tak, jak to je, že neví, nenašli bychom přesně ten bod, aby jsme mohli říct, ano, a tady to je ten okamžik, přesně tady to je. Jo, prostě ten proces byl dlouhodobý a uh, uskutečňující, co si, jo, No a když už jako by bylo dosaženo té fyzické existence a tak dále, tak se vlastně začalo řešit to jakoby nejdůležitější, protože od stvořitele přišel proces, který směřoval od zhora pomyslně dolů. Což znamená, on stvořil řekněme nějakou bytost. My můžeme říkat, to je úplně jedno anděl. Proto máme padlé anděly protože tyhle ty bytosti, které už byly stvořeny na určité úrovni, určité výši, tak se uh, velmi často dopouštěly nějakých, jakoby řekněme, prohřešků, hříchů v tomu stvoření. A každá ta chyba, které se dopustili, tak je pomyslně srážela směrem dolů. Takže oni postupně, přestože byly vytvořeny v té nejvyšší formě existence, tak postupně o těch schopnosti přicházely, protože si je sami ničili. A ničili ne, je, nikoli kvůli tomu, že by to byl jejich záměr, ale protože do slova a do písmene nevěděli, co činí. Ten vesmír teprve v té době začal nabírat zkušenost, aby dosáhl takové úrovně poznání, kdy se ukáže, které to Jednání je konstruktivní a vede k zestupu, a naopak, které to jednání vede k úpadku. A tak se začaly rodit jakési zákony a zákonitosti, které řekly: Toto jednání, pokud se tohoto dopouštíš, tak se budeš duchovně rozbíjet. A pokud se budeš dopouštět tohoto, tak tě to bude vnitřně rozbíjet, bude tě to narušovat integritu, budeš ztrácet, budeš na sestupu. A ono tam bylo. Pak jako uh, lidé si vymysleli, že jo, skrze náboženství, že je to povinnost. Povinnost uh, dodržovat zákon. Žádná taková povinnost není stanovena. Je to víceméně realita, jako taková. Což znamená, dělej tohle a budeš padat, dělej tohle a budeš stoupat. Ale jakou cestu ty si vybereš, to je jenom tvůj osobní problém. To je jenom tvá věc. Dělej si, co chceš. No a v rámci toho se pak ukázalo, že mnohem výhodnější než ten uh, jakoby cesta od toho stvořitele směrem dolů, tak je výhodnější cesta dolů, z dola směrem nahoru. Když ta bytost začíná na určité úrovni uh, Nižší úrovni a vyvíjí se postupnou zkušeností směrem z hůru, protože ona vlastně dokáže správně odhadnout, co je pro ní dobré a co je pro ní špatné. Nicméně, ta bytost, když začne na takovéto úrovni, tak nemá, jakoby schopnost rozpoznávat vyšší úrovně vědění. Ona prostě je ještě nevědoucí, je to hloupá bytost. Doslova do písmen nezačíná téměř na nule. A proto, aby ten vývoj mohl probíhat, tak se rodí do hmoty, do fyzické hmoty, která vlastně jakoby té bytosti ukazuje, co toto stvoření vlastně je na fyzické úrovni. Že tam platí zákony, zákonitosti, řídí, řídí, chování hmoty, řídí chování a nevím, čeho všeho, že takhle je to v stvoření a my můžeme jít a můžeme si na to sáhnout. I když nemáme dostatečně velké poznání, i ta hmota je pro nás fyzicky existující, můžeme si ji osahat, můžeme se vydat na nějakou cestu, projít se po té zemi, můžeme se projet s autem po té zemi a tak dále a tak dál. A díky tomu, že máme k dispozici tu fyzickou podstatu, tak je pro nás to učení daleko snadnější, daleko jednodušší, než kdybychom se narodili pouze jako duchovní bytost a tu představu bychom museli sformulovat sami v sobě. Museli bychom ji sami v sobě vytvořit. A k tomu by nám chyběly informace, to bychom nebyli schopni v té době. Takže nám jakoby, ta fyzická sféra té bytosti na tom počátku pomáhá, aby začalo ta, to stvoření chápat. Jo? No a proto vlastně teď na, na, oproti tomu počátku, tomu dávnému počátku, kdy ten stvořitel vytvořil ty, ty anděly nebo jakkoliv to chcete nazvat, tak teď vlastně to jde z opačné strany. Tak se to změnilo a vlastně vyvíjíme se od nuly směrem zhůru k tomu stvořiteli. Jo? No a... Přesně tak byly stvořeny Zem, Slunce, měsíce. Nebyly vytvořeny samozřejmě naraz a nebyly, jakoby těžko můžeme říct, jestli byly vytvořeny záměrně nebo nikoli. Musíme se podívat na ten proces toho vesmíru, kdy. Není jakoby pomyslně nikde napsáno, že dvě slunce, která se pohybují po stejné trajektorii, se nesrazí a podobně. Takže uh, musíme si představit ten proces, který se v tom vesmíru odehrává, uh, že tam může docházet ke kolizím, že tam může docházet k výbuchu, k výbuchům hvězd a, a všechny tyhle záležitosti. No a pak uh, si začneme říkat: Aha, takže ono uh, vlastně v průběhu miliard let trvání vesmíru, tak my už vlastně nikdy nedohledáme, z čeho vznikla například hmota, ze které se zrodí měsíc, nebo z čeho vznikla hmota, ze které se zrodilo naše slunce. A to už potom by byly absolutní spekulace a domněnky a tak dále. Takže my se dostáváme pouze k tomu konstatování, že to tak je, že to tu je a existuje to. A my nedohledáme původy a podobně, jako aby jsme řekli, ano, ale tady je ten bod, kdy se země zrodila. A v podstatě ta látka, ze které se ta země zrodila, mohla ex existovat. Od, já nevím, od, uh, už miliony, miliony nebo miliardy let předtím, než vůbec se ta země zrodila a tak dále, tak dále. Takže to jako je těžké jako, domýšlet, odkud kam cesta vede. Je to jako, když přijdete například k pyramidě a budete si myslet, že z těch kamenů si jakoby odečtete věk pyramidy, samozřejmě, ty. Kameny tu byly daleko dřív, než byla ta pyramida postavena, takže jsou sta daleko starší než ta pyramida. Takže, kdybyste to brali podle těch kamenů, tak se dopočítáte, že ta pyramida je stará no, tak, jak jsou staré ty šutry, ze kterých byla postavena. Což je prostě nesmyslný výpočet. Jo. No, prosím tě, já bych potřeboval, aby jsi si pořádně e, namazal prostě paměťové buňky, protože už seš taky dědek. Takže prosím v období 13 až 15 tisíc let e, zpátky, před naším letopočtem, to si určitě pamatuješ. To... <hým> Promiň. E, toto období, co se dělo a která hlavní chyba tamhle vědomí nastala? Moc děkuji za odpověď, krásný večer všem 13 až 15 tisíc let před naším letopočtem, co se odehrávalo. To je přibližně období, kdy na tuto planetu přišli Elohim, jako jo, nebo ta kosmická rasa, která tu nadělala největší rotiku. Jako jo. Hm, takže ale, si to pamatuješ, tak to je dobrý. Ale že bych si to pamatoval, to úplně teda ne. Jako jo, Já jsi byl to, zase zlízkaný. No, takže ne. samozřejmě můžeme, můžeme, můžeme začít mluvit o tom, že na počátku tady vlastně existovalo vícero, nebyly to jenom jedna rasa, existovalo tady vícero jakoby nejrůznějších kosmických bytostí z různých částí galaxie, které vlastně tady pobývaly. Tady se uskutečňoval nějaký projekt už dávno předtím, než jsem přišli Elohim, protože tady už jako existoval život před mnohem, mnohem delší dobou, než kam si my vůbec dokážeme cokoliv představit. Ale je fakt, že pak vlastně díky tomu, že sem přišly ty vyloženě negativní bytosti a tak dále, takže začaly pro, jako propukat nej, nejrůznější války, začala se rodit celá ta nešťastná historie, která vlastně až někdy trvala nějakých deset tisíc let, nebo já nevím přesně, jak dlouho to se to odehrávalo, až, Někdy před XX lety, což je ten počátek toho slovanského letopočtu, tak došlo k té vzájemné dohodě ve hvězdném chrámu, kde údajně měly být ukončeny všechny tyto války. Ty hvězdné války, na základě nějaké vzájemné dohody, nebudete se okrádat, nebudete se zabíjet, nebudete dělat tyhle tyhle ty věci. Ten zákon přinesl, jak víme, židů Mojžíš, ale ten zákon přinesli i dalším a dalším národům a řekli, ale podle těchto principů se budete vy, lidé, chovat na zemi, aby nevznikaly války, jak víme, tak uh, uh, oni ti, ti zlí, tak si našli jinou cestu, jak ty války uskutečnit, takže vlastně uh, donutili, ne, že proti sobě začali bojovat, uh, jako řekněme třeba Elohim a lidé, ale že oni si vybrali skupinu lidí, kterou donutili, aby bojovala s ostatními lidmi, protože taková dohoda nebyla uzavřena. Takže oni nutí, aby mezi sebou válčili lidé samotní v zájmu jakýchsi vyšších ideálů, jakýchsi vyšších cílů. A ty cíle jsou samozřejmě takové trošku pomatené, jsou trošku zprasené. Jsou to cíle určité skupiny, skupiny lidí. Krásně to vidíte třeba teď na Ukrajině, kde vlastně bojují rusové proti rusům a nepřijde jim to vůbec divný. Jako jo. Myslím si, že to je úplně normální, tak samozřejmě asi ano, asi je to úplně normální. No, takže a co bylo před 13 až 15 tisíc let, dneska asi nebudeme vědět nikdo, protože to je historie, o které bychom se možná dočetli na nějakých tabulkách, které třeba možná existují někde ve Vatikánu, nebo možná nějaká jiná vláda je má ukryté někde schované sama pro sebe ale oficiální historie a oficiální dějiny o ničem podobném samozřejmě hovoři, nehovoří a hovořit někdy nebudou. A takové to, že si to načtete sakáši a podobně, to vynecháme, protože tam se můžou stát v rámci našeho rozpoznávání reality, tam se můžou stát opravdu obrovský kopance, protože my nejsme většinou schopni v tom rozsahu v tom počtu informací, které bychom měli vyhodnotit, protože to si to je děj, který probíhá na obrovské, obrovském prostoru, tak my nejsme schopni rozpoznat vůbec nic. Řekněme, že ten tok těch informací skrz naši hlavu by byl tak obrovský, že by nám prostě explodovala. Takže my můžeme říct ano, nahlížím 13 až 15 tisíc let zpátky a vidím, že tam nějaká loď plave po moři. Výborně, je to, je to, úžasné, je to krásné, ano, plave tam loď po moři. A na té lodi jsou nějací lidé a baví se, asi, asi, asi chlastají nebo něco podobného. A, a, já jsem čekal, a, kdy na to dojde, no, povídej. No, a teď vidíte, já zjišťuji, že chlastají slivovici. A už je to tam, už je to tam. A máte informace o tom, co se tady dělo od před 13-15 tisíci lety. A teď si řeknete, dobře, tak jako kdo je tále ten člověk, tak jo, tak to je politik. A teď, abyste rozpoznali, Dostatečně, dostatečně rozpoznali, na co to čumíte, tak tam musíte strávit, řekněme, třeba pět let uh, zkoumáním informací, pohybem od jedné informace ke druhé, střádáním informací. A to, to, to prostě nejde, to není možný. Jo. Nejde to. Jo. Uh, jinak je ještě jiná metoda, ale tu už to, to, to jsme zase někde úplně jinde, necháme to plavat. Um, tak tady ještě z Facebooku, jestli můžeš pohovořit o vztazích muž-žena, nakolik se řídit fyzickou přitažlivostí, včetně například osobní vůně, nakolik je dobré nebo lze toto potlačit, když například mentálně si ti lidé dobře rozumí a jim spolu dobře? No, to je o inteligenci, ne? Jako, já nevím. Uh, uh, musíte to vzít takhle, na... Přirozen, kdyby kdybychom žili mimo mimo sféru sdělovacích prostředků, což znamená, neexistovaly by televize, počítače, časopisy a, a tak podobně, a všechny tyhle věci. Jo, Takže se narodíte jako malé dítě a nejkrásnější žena, kterou kdy v životě spatříte, bude vaše matka. A vaše matka se stane pro vás tím nejdokonalejším archetypem, tím absolutním vzorem. Té krásy. A je úplně jedno, jak bude vypadat. Jo? Aby se něco takového ztratilo, vy musíte um, nahlížet na tu krásu, uh, začít vnímat tu krásu nikoli tou přirozeností, tou svojí přirozeností, ale tou svojí naučeností. Což znamená nikoli přes emoční sféru, ale přes mentální sféru. Takže uh, Krásná žena je ta, která má 10 plastik, má sešněrovaný nos, uši, je to odbarvená blondýna nebo přebarvená blondýna nebo něco podobného a tak dál a tak dál a tenhle archetyp, protože ho vidíte každý den v televizi, vidíte ho v časopisech a já nevím kde všude, tak si nahrajete do té své hlavy. A on vlastně de facto on naprosto odporuje Vaší emoční, vašemu emočnímu archetypu. Je to stav, kdy vy a, posuzujete tu ženu, nikoli nebo toho muže, nikoli skrze a, vnitřní vnitřní prožitek, ale skrze, co by tomu řekli lidé. Jo? On se neoblíká příliš dobře. A, no a já prostě nakupuju a, luxusní kabelky, takže to, to by nešlo. A teď se vám v té hlavě, v to informační pole, tak se vám tak zauzluje, tak se vám zamotá, že se z vás jednoduše stane magor, který neví, co chce. Neví, co chce. Takže vy potkáte ženu svých snů, ale protože nemá ten správný, není ten správně vystajlovaná a nemá přesně ušitou hubu podle vašich představ, tak uh, vy se na ní vyprnete jenom proto. I přesto, že s vám, vám s ní bude nádherně, protože je to archetyp vaší matky, tak vy ji prostě odmítnete a řeknete: Víš, já se s tebou cítím tak nádherně, tak krásně, ale já s tebou nemůžu nic mít, víš, my budeme jenom přátelé, budeme, víš, protože. A tam už je to protože, a už se vezete někam, kam byste se nikdy dostat neměli. A uh, proto. Uh, budeme těžce hledat odpovědi, co to je pro nás fyzická přitažlivost a tak dál, a tak dál, a tak dál. Protože, uh, řekněme, existují na těle ať mužů anebo žen uh, základní takové ty sexuální symboly, prsa a tak dál, zadek a tak dál, a tak dál. A uh, lidstvo vzalo tenhle ten model, jako, jakoby Těch, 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 partí a přetvořilo je k obrazu nějakých pošuků, který prostě řekli, ano, toto je linie té opravdové krásy. Jo? A my jsme se všichni nechali naladit na tu línii té opravdové krásy, kterou nám prodává systém. Jo, což jsou ty twigy a nebo naopak takové ty desítky uh, ty prsa přešitý a podobné věci. No a protože v té naší hlavě jsou ty symboly dovedeny k, t, a, k, t, k tomu extrému, až do, to, do těch extrémních představ, uh, co by nás ještě možná mohlo, mohlo vzrušit, nebo už mělo, nebo mohlo zrušovat nebo já nevím přesně, jak to říct, takže aby nás něco zrušilo, tak to musí být gigantický, obrovský, anebo ta ženská musí být vyzáblá prostě, jo, a podobně, aby měla takový ten, ten zadeček maličkej a podobné věci. A všechny tyhle psycho, psycho parády, které neseme v té svýho makovici. A ty, ty, nám prostě rozbíjejí, absolutně rozbíjejí naši přirozenost. Takže my si vlastně neumíme vybrat v tom, v tom světě okolo nás partnera, Jenom proto, že neumíme vyhodnotit archetyp krásy odpovídající naši, nám. nám, Protože to nemá s tou obraznou krásou, kterou nám tady ukazují modelky a já nevím kdo, všechno absolutně nic společného. Nic společného. A teprve, když bychom se otevřeli dovnitř, do sféry naší duše a našeho ducha a pohlédli těma očima, aby jsme pohlédli na toho partnera nebo na toho člověka, tak bychom teprve tehdy bychom uviděli, jestli to je ten ideální partner pro nás. A najednou bychom si uvědomili, že jsou pro nás na krásné úplně jiné věci, než o kterých jsme si mysleli, že pro nás krásné jsou. Protože nás někdo tuto představu vnutil, že toto je krásné. No, takže ano. Měli by se řídit. Nevím, jestli fyzickou přitažlivostí, ale tou vnitřní přitažlivostí. Což znamená, měli bychom se řídit svojí přirozeností, ne naučeností. Moc hezky řečeno. V dnešní době, kdy každý vypadá jinak. Já jsem nad tím právě přemýšlel, jo, že třeba lidi zaujme třeba parfém, nebo jak máš nagelovaný vlasy a to všechno je vlastně jakoby nepřirozenost. Jo. Je to vlastně, že dneska se lidé koukají a hodnotí lidi a vytváří si ty přitahovací pole vlastně na základě nepřirozenosti, což je opravdu zvláštní doba. No. Ono je to až paradox, protože. Uh... A spousta těch látek, které používáme, parfémy a tak dále, tak oni vlastně vyvolávají uh, něco, co bychom mohli na, uh, nazvat alergickou reakci na, na, na naší kůži. A to se zase může projevovat nejrůznějšíma plísněma, eczemama, ochor, jakoby, jo? což znamená, že uh, na základě toho, že ten člověk se v, polývá parfémama a podobně, tak vlastně ta doba, uh, uh, řekněme, od okamžiku, kdy se vykoupe, než začne smrdět, se zkracuje. On stále víc páchne a aby nepáchnul, tak se stále více koupe a stále více na sebe leje parfémy. Jo? Až se dostane do stavu, kdy se prostě opravdu koupe každý den a tak dále a tak dále a tak dále, že a každý den se musí naparfémovat a teď, jo? a teď všechny tyhle věci. Jakákoliv sloučeniny, které si dáváme na tělo, tak nás vždycky poškozují. Je to prostě tak. Jo. A prostě nejpřirozenější smrad, který by měl okolo sebe člověk šířit, několik extrémním množství je pot. Jako a dokonce ani ten pot by správně neměl smrdět, ale to je už otázka stravování a tak dál a tak dál. Tam jsou zase další otázky, asi miliardy otázek dalších, co, co, jak, proč se odehrává, jaké procesy se v našem těle odehrávají, jo. jak moc se přejídáme třeba. Jo, protože samozřejmě, jestliže se přejídáme, to tělo to chce vyloučit přes kůži, přes nejrůznější otvory v těle, takže tím zase samozřejmě zrychlujeme ten proces toho, že se potřebujeme častěji a častěji koupat a tak dále, a tak dále. Tak uh, prostě uh, uh, tohle jsou takové věci, které asi asi jednak se jim tím zabývají nějakou, jako úplně někdo jiný, to nejsou zrovna až, až tak duchovní nauky a, hla, a pak a, a, je to na dlouho. Nemůžete o tom mluvit pět minut. jako jo, a, a dokonce si myslím, že by nestačilo o tom mluvit ani dvě hodiny. Jo? Nebo tři hodiny, jo? čtyři hodiny. Prostě to je lekce a, a, nauka o životě bych řekl: přímo. Takže to by asi vydalo na několik knih, aby jsme začali tomuhle tomu procesu rozumět. Jo? Jo, já teda, jako, aby jsem zase byl jako upřímný, mě nevadí parfémy, které jsou na lihové bázi, jo, jakmile je tam prostě, že jsou prostě na té bázi toho lihu, no, tak je my... velmi vzrušují. No, my právě teď dole kvasíme pivní parfém, takže když vlezeš do místnosti, tak tam cítíš ten, ten odér jakoby, toho kvasnícího piva, jako, a to je vynikající, čo, ten pivní parfém ten dává. Nedává. začneš být hned rozněžnělej. A... Jo, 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 tam hned seš doma, jako tam vlezeš a v tu chvíli cítíš to domácí prostředí, tu, jo, tu krásu, hmm. jako, jo, tak se jdeš podívat, jo, jak, jak, tam roste čepice. A... jako, jo. a, bude, <laughs> a, bude, a, bude, po, fyz, a bude po vysílání nějaký jako parfém ochutnávka? Uh, ne, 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 teď, teď Jirka vařil, takže to bude za delší dobu. Jo, ono to vychází tak za, za týden, za, za vždycky, jo, týden to tak trvá, než to dozraje. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Dobrá. My děláme to v malém, vždycky vaříme tak půl litru piva, víš, jenom tak pro chuť. Počkej, tak snad parfém, ne? Teda půl litru toho parfému, mm -hmm. jako, víc jasne, ne, víc, ne, víc ne, víš, jako. Mm -hmm. <laughs> no, Uh, tak uh, já nevím, tak máme za sebou téměř hodinku. Já, já, jdu, nevím, já, jestli... já, já, já jdu, já jdu se tak jako trošku projít tady na balkon a přijdu zase. Běž tady se tady projít, projít a dej se na, naparfémovat uh, bylinkovou směsí. Jo, jo, jo. Tak, uh, takže uh, jak jsem říkal, já vlastně uh, načítám do členské sekce vlastně uh, védy, uh, vlastně ten to, co píše míra na těch svých vláknech stvoření a samozřejmě každý týden se nemohu dočkat, tak si zase přeštu něco dalšího, takže určitě doporučuju, pokud byste nechtěli čekat na to, jak to načítám každý týden, protože vlastně ty verdy už dávno vyšly, teď už tam probíhá slabikář, takže pokud byste chtěli, tak určitě se můžete přidat na vlákna stvoření. Snažím se to tady najít, ale nějak mě to tady nemůžu najít, takže se tady. Jo, takže pokud by vás to zajímalo, já to čtu, už máme asi 45. díl, který vyjde zítra v členské sekci Příznaky transformace, takže pokud byste měli zájem slyšet to, jak to načítám, tak se určitě můžete připojit. No a pokud ne, pokud byste si to chtěli číst a samozřejmě být o mnoho napřed, protože už těch nových článků je už více jak 100 něco, tak se můžete podívat na vlák na stvoření. No a jinak tedy jako vždy, budeme rádi za jakékoliv komentáře, lajkování, sdílení, ale především ty komentáře, které nás tedy velice těší. Mě konc potěšilo, když jste psali k té podzimní rovnodennosti. Lidé psali, že to čtu hezky, že mám hezký hlas, tak, jsme na, tak mi psali, ať načítám nějaké pohádky, tak by mě schválně zajímalo, jestli by vás to zajímalo. Já jsem dokonce i přemýšlel, že bych napsal nějakou pohádku nebo nějaké dětské povídky, které bych potom případně načítal a že tam někdo psal. Že by třeba pouštěli dětem, že by se jim pak lépe spalo. Takže kdybyste měli zájem určitě napište, ať mám nějakou třeba motivaci nebo zpětnou vazbu. Kdybyste o to měli třeba zájem, že bych mohl něco takového, že bych si vzal takový osobní uh, kreativní projekt. Protože ne, že bych teď extra nějaký hledal, ale říkal jsem si, že by to mohlo být zajímavý. Takový nenáročný psát dětský povídky. Okamžitě mě napadl uh, malinký mimozemšťánek, který objevuje Vesmír a uh, samozřejmě i zemi. Takže. Napište, jaké k tomu máte případně jako do komentářů, třeba pod video, nebo můžete napsat, nemusíte do chatu přímo, to už pak záleží na vás. A samozřejmě určitě sledujte dál příznaky transformace. Teď jsme se vlastně vrátili z takové delší pauzičky, ať už teda jak to bereme jako dovolenou, nebo prostě takový, jakože přes to léto žádný stres, tak už zase to hrozížíme, takže zítra bude Ester Davidová, potom Krištof vlastně s Avou budou vysílat pak bude ještě uh, Jaroslav Drábek a Tara Svobodová, Markéta Dos Santos a další, takže určitě uh, si dejte odebírat a zvoneček, ať vám to uh, lépe, uh, ať, ať vám o tom YouTube řekne, že se něco takového děje. No a samozřejmě můžete následovat. Já vlastně ty konc, eh, především dělám na Facebooku a má tam ten profil Záhadoložka a Cestovatelka, kde má tedy obrovský úspěch. Lidé to milují, ty její pořady. Každý den takové krátké, naučné pořady různé z historie. Byli jsme právě i díky té dovolené, jsme byli natáčet na Čachtickém hradu o, o Alžběte Bátory a dalších, takže určitě ji tam můžete sledovat a já mám vlastně zase facebookový profil Cestovatel a gurmán, takže tam zase můžete najít různé moje. Teď jsme byli na nějakých, byli jsme vlastně v té Praze, jak jsem na začátku říkal ten vtip, abych míru urazil, tak jsme byli vlastně na, na veganském šestichodovém menu s hudbou na harfu a tak, byli jsme vlastně pozváni nebo jsme se dozvěděli, že se to děje, tak jsme tam jeli, takže i z toho mám natočený záběry a udělám z toho krátké video, abyste si, abyste se trošku navnadili na třeba tu veganskou stravu nebo abyste se podívali, co třeba jsme tam papali. Takže já mám nejenom pořád teda o jídle nebo o, vo o vaření, ale taky i o zajímavostech, třeba o tom, jak vzniknul vlastně jediné české jídlo chlebíček. Teď právě připravuju o skořici, o bramborách a tak, protože je zajímavý, když jsem to jako studoval, což třeba pro někoho je to jasné, ale pro někoho to může překvapit, nebo i mě to jako překvapilo, že vlastně jsme zvyklí, že tady je všechno, ale prostě x set let zpátky tady spoustu věcí vůbec nebylo. A třeba zajímavé je, že, že, ty brambory uh, se sem dostaly prostě v 15. 16. století a dávaly se jako dary, jako kitky, jako okrasné kitky a, a, tak. A pak někoho až napadlo, že to můžou jíst. Prostě je to takový zvláštní, že se ty, ty, brambory se pěstovaly vlastně v náhorních planinách v Peru a Peru a Bolívie, teď nejsem úplně jistý, a e, tam to až teprve rozvezli do toho celého světa a takhle je to s mnoha potravinama. Takže je to fakt zajímavé to takhle s, s, studovat nebo prostě se o to zajímat, že si pak člověk řekne, hele, to tady bylo vždycky a najednou zjistí, že e, to je úplně jinak. Uh, Juraj Červeněk, spisovatel, píše slovanské povídky pro velké děti, toto by se mi páčilo. No takhle, uh, já jako bych rád třeba načítal, ale zase nemůžu číst nějakou cizí tvorbu bez vědomí a zase by to bylo takový, že se s tím člověkem musíte domluvit a takovýhle, radši bych třeba napsal něco svýho, jo, ale pokud by bylo třeba nějaké pohádky, uh, nějaké které už nespadají pod uh, nějaké autorské práva nebo tak, nevím, no, uvidím, kam mě ta cesta zavede. Tak míra je zpátky. Takže... Hele, víš, to? víš, to, že s těma bramborama je to na, naprosto úžasný nebo zajímavý? No, já A... právě o tom mluvím A... pořád, ale povídej. No, oni totiž, ale to se zase samozřejmě nedozvíš zase z toho, z toho, bádání, co se týče jakoby původu těch brambor, ale z toho bádání, který prováděli vlastně genetici. A to tě vlastně, my jsme přesvědčení, jsme absolutně přesvědčený, že na Zemi existoval pouze jeden Eden. podle těch výzkumů, které, které provádějí, tak těch center eh, pobytu těch eh, mimozemských entit, které experimentovali tady na této planetě, tak těch center bylo vícero, nebylo jenom jedno. A to eh, jedno eh, se samozřejmě nacházelo eh, tam někde v oblasti toho Eufratu a Tigridu, tam, kde kam, eh, eh, tam je pasován ten Eden. A další se nacházelo v Peru. A podle rozboru genetiky Brambor, tak byla provedena genetická před x set nebo x tisíce lety, už dneska, tak byla provedena genetická modifikace, která změnila ty původní brambory na poživatelnou surovinu. A ten zásah se v tom genomu toho bramboru dá najít. Dá se tam objevit. Takže vlastně kdysi dávno někdo změnil nějakou rostlinu na brambory, které my dnes žijeme. A stejný, stejný princip pak nacházíme například u některých obilovin, což je zase právě ten jeden, ten, o kterém víme, který známe, tak i tam se ukazuje, protože tam se nachází původ těch většiny těch obilovin, tak i tam se nachází ten genetický zásah do těch rostlin, který vlastně změnil nějakou trávu, která tam rostla úplně běžně, nebyla poživatelná, tak tam ji změnil na obiloviny. A ty se pak šířily samozřejmě postupně do celého světa. Takže uh, i ty, tyto věci, jako jako například brambory a tak dále, tak nám ukazují, že tady na, tom, uh, na této planetě se v dávné minulosti odehrávaly věci, a které se nám sice věda nikdy nedokáže vysvětlit, ale které ukazují, že tady probíhala nějaké experimenty, nějaký uh, inteligentní zásah do té reality, ve které jsme žili a, a že to, co dneska děláme, není zdaleka nové, že to vůbec nevymysleli lidé. No, to je tak asi no, Ale ještě mám jednu další zajímavost o bramborách. Víš, k čemu se taky používají brambory? Nevím. K vyrábění chlastu. No <laughs> jasně, bramborovice, to je úplně klasika. <laughs> Ale dá, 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 se říct, ale ty můžeš vlastně vypálit všechno, co, no obsahuje, jasně. co obsahuje cukr. Jo, no jasně. Jako, uh, můžeš vypálit dokonce i manželku, když s ním před zkoušky jako, jo, když se předspává sladký. Manželkovice. Manželkovice. <laughs> Začí že má dostatečný množství toho cukru. Jo, ty. ale musíš ještě víc jako naládovat tím cukrem, aby ho bylo dostatek. A normálně to vykvasí a projde to prostě jako do toho stavu lihového. tak to, ale to, kdyby někdo vykvasil tebe, ty už jsi plný chlastu, to, by byla úplně super. to právě už nejde, protože ten chlast už je vlastně ta výsledná hodnota, tam musíš mít ty cukry, ty musíš mít někoho, kdo se přežírá tím sladkým, nejde v, jakoby už pálenku, jako To už je v tom... Takže ty jsi... Asi, hele, Víš, jak to bylo například s mochomůrkama, že jo? Mochomůrka byla považována od jak těživá, už ve starém Egyptě byla považována za posvátnou rostlinu a já, já jsem samozřejmě pozbíral nějaké informace, nevěděl jsem o tom skoro vůbec nic, tak mě některé ty fakta o tom celkem jakoby dost překvapily, jak to fungovalo. Protože Uh, uh, ta mochomůrka obsahuje, já nevím, co to je, nějaký psilocivý nebo co, prostě nějakou látku, která vy, vy, v tobě vyvolává nějaké ty, že ty stavy, ty, uh, ty, ty mimosmyslový nebo jak to nazvat. Nicméně uh, ta mochomůrka je blbá v tom, že uh, když bys ji snědl, tak ona ti způsobuje zažívací problémy, jo, ona vlastně není přímo jedovatá, ale vyvolá by ti obrovský zažívací problémy. A to se už vědělo v tom Dánověku, to už se vědělo v Egyptě, to už se vědělo před mnoha, mnoha tisíce lety. A ono se to řešilo tím, že tam byl vždycky nějaký de debil, nějaký prostě magor, který ho oni nadopovali těma mochomůrkama. A ten, ta látka z těch mochomůrek tak prošla jeho tělem a oni pili jeho moč. To znamená, oni už če, pili v té moči ten čistý produkt. Oni už vůbec nejedli ty mochomurky, ale prostě měli nějaké ty ubožáky, do kterých oni prostě rvali ty mochomurky, aby, aby, to. A oni pak už požívali, jo. byl to naprosto běžný proces v těch jakoby... Dneska se tomu asi, asi nebudeme říkat, ale prostě to byly ty duchovní školy, jo, nejrůznější, a nebo jo, školy magie a podobné věci tak tam se to normálně běžně praktikovalo. že opravdu prostě to byly nějaký ty adepti nebo kdo, kdo musel požít tu mochomurku. A dokonce, když vezmeš tu moč, sedmkrát ji vypiješ, tak sedmkrát v ní vždycky bude obsah, určitý obsah té drogy. Až sedmkrát ji můžeš recyklovat. To je neuvěřitelný. Teď to je si úplně představ, že by... revoluční způsob destilace. No, teď si představ, že bys si to mohl dělat s chlastem. Ty káso. To by byl masakr normálně. To to, to by to permanentně, akorát na ty chcanky nevím, ale permanentně nachcanej. Imrvere. A vůbec, no, jako šel by si do hospody a vůbec by si nemusel chodit na záchod, ty bys si vlastně jenom recykloval, neustále by si recykloval to, co piješ ne? Furt. No, by když přišel na hunt, ale jako. No, tak ale já myslím, že tak jako ponaučení z toho je, že pokud nechcete, aby vás někdo vlastně vypálil do alkoholu, tak pijte natolik, že se stanete stoprocentně čirým alkoholem, jako je míra, taková eterická bytost alkoholová, a pak budete chráněný. Takže. Ještě jsem chtěl poslední věc ne k alkoholu, ale k tomu, že třeba jak vypadá vlastně původní kukuřice, která je vlastně z Jižní Ameriky, tak mm -hmm. ta prostě je. Ta je barevná, a každé to zrnko je třeba jinak barevné, a já to říkám proto, že když to třeba někomu, že jsou z toho překvapený, nebo i se jim to líbí, jo? takže takhle vlastně vypadá původní kukuřice, než se vyšlechtila na tu naší žlutou klasickou. Ano. Takže i tohle, mě tohle to a třeba to dělá právě avaty pořady, a to jsou takové jako, řekněme, jako maličkosti, který ale zase tomu člověku najednou, hele, ono je ten svět úplně jiný, protože lidi si neuvědomují spoustu věcí, které jsou vlastně úplně jinak, mm. protože jak říkáš, v rámci té naučenosti prostě to bereme, že to tak je, že tady vždycky ty brambory třeba byly Jasně, a není to tak. No, no. Jo. No tak my víme, že oni původně, že jo, existuje ještě stále ta odrůda, že oni byli ty sladké brambory a já nevím co všechno, ale že ty, který tady jíme, tak ty jsou geneticky modifikovaný, ale už několik tisíc let zpátky, aby se stali poživatelnými. A jinak ta původní ruda pro člověka nebyla poživatelná těch brambor. To jsou nějaký prostě planý nějaký, který tam taky ještě asi snad rostou, ale ty už, ty jsou nepoživatelné. A modi, nějaká modifikace, nějaký genetický zásah právě vytvořil tu poživatelnou bramboru a ono se to ví, ví se to, že to k tomu došlo, protože jakoby když čtete tě, jakoby ten vzoreček v té, obsažený v té bramboře, tak tam, tam si to da, můžete přečíst, že uh, Někdo spojil uh, uh, dvě části, které jako spolu uh, nekorespondují příliš, jako jo? v rámci přirozené evoluce by k tomu nemohlo dojít. Ano, k takovému přenosu informací mezi mezi rostlinami mezi plodinami a nebo mezi čímkoliv jiným, A díky tomu se dá poznat, že to je umělý, umělý zásah. Tak. Tady je dotaz, co když je člověk v rozporu, co chce a co po něm vyžaduje okolí a z dobroty chce všem vyhovět. Ale to jsou otázky, které si musíte ujasnit Nejdřív vlastně si musíte udělat pořádek sami v sobě. To na to nemůžete odpovědět tak jako uh, uh, jak vzniká ten rozpor z čeho pramení ten prostor jako pros, uh, rozpor. Uh, co a proč ode mě ti lidé vlastně je chtějí? Jo? Teď navážu na to, že si tady z toho děláme srandu, z toho alkoholu. Dobře, takže jsem alkoholik, močím na ulici, v... obtěžuju sousedy hřevem o půlnoci. Tak asi to po... okolí po mně chce něco naprosto přirozeného. Dej pokoj. Začni se chovat jako člověk. Začni se chovat normálně. Jo? Když budu v tom stavu, toho alkoholika, tak vlastně nebudu až příliš rozumět tomu, proč bych to měl dělat, co vlastně proč jakoby to těm lidem vadí, co po mně vlastně chtějí, protože mě vlastně ten stav, ve kterém se nacházím, vyhovuje, nacházím, vyhovuje. Mám ho rád, je, dělá mi dobře. Jo? Takže já chci dělat kravál, chci chlastat a podobné věci, no a to okolí si říká, ne, nech toho. Dobře, takže ano, to okolí samozřejmě má logicky právo na to něco takového požadovat. Ale pak jsou tady ty situace, kdy já se věnuju duchovnu a teď mám okolo sebe lidi, kteří říkají, hele, to je nesmysl, nic takového neexistuje a tak dál a tak dál. Tak pak je logický, že přestanu zohledňovat, co po mě to okolí vyžaduje. Já si jdu za svým cílem. Jo, protože to je moje věc. Jo, já tím nikoho neobtěžuju, já nikomu nespůsobuju problémy, ale chci se vnitřně vyvíjet. A jestli vy nevěříte tomu, že to jde realizovat, tak je to vaše věc. Vy se můžete pokoušet realizovat jiným způsobem. Každý člověk má právo se rozvíjet podle principu, který si sám zvolí a může se učit cizí jazyky a může studovat matematiku, fyziku, může prostě se věnovat něčemu takovému a se může věnovat duchovnu a studovat duchovnu. A uh, naše přirozenost je, že, nebo současná přirozenost, dříve tomu tak nebylo, ale dnes uh, naše naučenost, bychom měli říct spíše, tak nás uh, neustále nutí uh, osuzovat a kritizovat ostatní lidi, dívat se na ně, jestli nedělají něco, co je v rozporu s naším přesvědčením. Jo? Jako kdyby to byla naše věc, což absolutně není. Jo? Já, když mluvím na přednáškách a když rozmlouvám s těma lidma, tak oni mi říkají, čemu věří, oni říkají, co v životě zažívají a tak dále. A já nikdy těm lidem nerozporuju to, co dělají, jak, to, čemu věří, co v tom životě zažívají, protože to je jejich osobní věc. Já prostě nejsem tady proto, abych jim něco, něco o, o tom, jak mají prožívat svůj vlastní život, abych jim něco z toho vyvracel. Jo? Já můžu mluvit o své vlastní zkušenosti, můžu mluvit o jakýmsi vzoru, jakýsi příklad uvádět. Jo, řekněme třeba, jak by to mělo vypadat. A ten člověk si může zvolit, jestli s tím bude souhlasit a nebo jestli s tím souhlasit nebude, ale to je jeho věc. To je jeho věc. A pro mě ten člověk, když mi nebude věřit, nebude ani horší, ani lepší, nebo jo, ten, který mě bude věřit, nebude lepší, než ten, který mi věřit nechce. I ten člověk, který mi nevěří, prochází svou vnitřní zkušeností a prochází zkušeností, kterou on sám v tom životě potřebuje zažít. Jo? Protože jen tak dojde k tomu poznání. A já nemůžu to za tím člověkem přijít a říct mu, hele, ty tu zkušenost nepotřebuješ. Zdej se té zkušenosti, já ti nabídnu něco lepšího. Protože já bych mu řekl, ty vlastně nikdy žádného duchovního vzestupu nedosáhneš, protože bez té zkušenosti, kterou ty potřebuješ, to nejde ty se k ničemu vlastně nemůžeš dostat. Je díky tomu, že já ti jakoby, jakoby, přepíšu ty vzorce, které ty potřebuješ zažít. Je to velmi ošemetné, proto vždycky, když mám někomu něco říct, nebo mám, tak je to buď to přednáška, anebo tehdy, když si o to sám řekne. Nedělám to, že přijdu za někým a začnu mu to svévolně vyprávět, začnu mu hustit do hlavy nějaká moudra, jo? nezačnu mu vykládat, ty něco dělá špatně a tak dál a tak dál, protože to opravdu není má věc. Já nemám právo se o to vůbec zajímat, opravdu nemám právo se o to starat. Ta schopnost té vnitřní tolerance vůči tomu, že každý člověk má, právo na svou uh, vlastní cestu, svou vnitřní cestu, v nás musí být úplně jako zakořeněná, musí být mm, naprosto, naprosto přirozená a, a, a tak, aby jsme oni vůbec nemuseli u, uvažovat. Jo, takže jestliže někdo chce provozovat magii, ať je provozuje, jestliže je někdo křesťan, tak ať je křesťan, jestliže je někdo buddhista, tak ať je buddhistou. Jo, uh, mé názory s tím nebudou třeba korespondovat, ale jsou to mé názory a já ani nenapadám, ani neurážím ty lidi, kteří tomu věří. Já můžu napadnout to jenom se zajímat o to, jestli vnímám pravdu v tom učení, nebo jestli v něm pravdu nevnímám. Ale to neznamená, že chci urážet lidi nebo napadat lidi. Já jenom říkám, že z mého pohledu je to jinak. Jo? protože zase, když to budu těm lidem vykládat, tak oni mi budou říkat, víš, ale v tom buddhismu je to napsané taky jinak. Takže já řeknu, ano, ale z mého pohledu je to tak, jak to říkám já. Ale ty věř tomu, čemu ty věřit chceš. Je to pro tebe důležité. Možná ještě důležitější než to, co já ti tady vykládám. Protože jen skrze to ty získáváš tu svou zkušenost. Jo? Nemůžete získat opravdovou zkušenost v oblasti, na kterou vy sami nejste připraveni. A proto je ta zkušenost třeba z našeho pohledu podivná. že Jo, u jiných lidí, protože my nevíme, proč ji prožívají. Proč je jakoby uh, uspůsobena tak, jak je uspůsobena. Protože je určena tomu člověku, ne nám. Tak, aby ji rozuměl ten člověk. Ne my. My ji rozumět nemusíme. Není to potřeba. Takže Jestliže něco chci, tak se nebudu ohlížet na to, co ode mě očekává okolí. Prostě nebudu. Je to má osobní věc. Pokud je tam ta, ten princip té svobody, jo? má svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého člověka. Pokud já nelezu tomu člověku do jeho svobod, tak ona nemůže lézt do těch mých. Nemá se vůbec co zajímat o to, čemu věřím, co dělám, a tak, dál, a tak dál. Není to jeho věc. Tak. No. Tak teď konc otázka. Dochází skutečně k transformaci? No, jako k transformaci dochází neustále. V průběhu tisíců a tisíců let k ní dochází neustále. Ta otázka by měla znít, jestli jsou v jakých vlnách se odehrává, kdy ta transformace graduje, kdy naopak je na velmi nízké úrovni a tak dále. Protože my přicházíme z jakési si nižší úrovně to toho tavení toho kosmu, to těch proměn toho kosmu, kdy, po tisíce a tisíce let byla ta realita víceméně stabilní, tak my teď přicházíme jakoby do toho vzestupu, do té rychlé fáze, jo? jako máte ten spánek, máte ten REM a podobně, tak my vstupujeme do té rychlé fáze té, těch proměn, těch, toho tavení se, jakoby těch, tě, té reality nebo do těch nových aspektů. A, ten tohle probíhá, jo? takže my vlastně vstupujeme do, jakési, do, do, jakéhosi zrychlení. No a to se samozřejmě logicky pak projevuje tím, že vnímáme zrychlení času a zrychlení, já nevím, kde všude. A že se na nás na, z ničeho nic valí tisíce a tisíce informací. Naproti tomu zase, že ty informace odhalují spousty skutečností, a, které možná jsme ani nechtěli vědět, ale ti lidé to prostě na sebe jsou nuceni nabonzovat, i když se jim do toho příliš nechce, tak a, v rámci toho procesu, který se odehrává, tak to na sebe musí říct, i když a, to nedělají zrovna rádi takže oni odhalují svoji pravou tvář, což je úžasný, protože když se díváte na naši vládu, tak to je panoptikum a vlastně oni nemohou udělat nic proti tomu, aby to těm lidem ukázali. Jo? Kdyby, kdyby, to jenom sebe méně šlo, tak ten například Fiala nikdy, nikdy nedovolí, aby se lidé dozvěděli, že je lhář, absolutní, absurdní lhář. Ale ta realita je uspůsobena tak, že on prostě musí lhát veřejně. Aby to ti lidé prostě jednoduše viděli, aby prostě i ten slepec viděl, ten člověk lže, jako když tiskne. Jo. A když se na to podíváte, tak vidíte, že tenhle ten princip projevení, projevení se té pravé podstaty těch lidí, že útočí na každého, na každého že každý z nich najednou ukazuje, a kým doopravdy je. No a to bude gradovat, to půjde stále dál a dál a dál. Tohle je linie, která by nás až tak nemusela zajímat, protože my se příznaky transformace portál osobního rozvoje, protože my bychom se skutečně měli zajímat o ten osobní rozvoj. A tudíž k čemu dochází v nás samotných, co se odehrává v nás samotných. Jo? Protože v tuhle chvíli se začínají rozpadat takové ty opěrné body, na kterých stála ta fikce, která vlastně ovládala tenhle svět po, po dlouhá staletí, jako jak je náboženství a tak dále. A ti lidé začínají objevovat jakoby tu duchovnost, tu vnitřní, svou vnitřní duchovnost v jiných, v jiných sférách, v jiných aspektech, tak, aby se dostali k opravdovosti. Tak, aby nevěřili v něco, co je falešné, co je smyšlené, ale aby v té duchovnosti našli tu pravou podstatu sebe sama. Jo, tu vnitřní svou vlastní tvořivou sílu. A to je proces, který by nás měl zajímat, protože i ten se teď v tuhle tu chvíli odehrává. Jo? A to jsou takové zase ty jiné věci, kdy uh, něco vykonáte a k tomu říkají, že ta karma vás dohání hned, okamžitě vás dožene, jo? že ten proces se zrychluje, že ta odezva toho, jak my se chováme, tak je urychlená, zrychlená, že se to děje v daleko kratších časových úsecích, protože jako obrazně řečeno, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá, jakou silou se ta naše aktivita projevuje v rámci reality, takovou silou se nám vrací. A protože ta naše vnitřní síla pomaloučku zvyšuje, zvyšuje se, zrychluje se a zvyšuje se úroveň té vnitřní síly, tak i ta reakce na nás je mnohonásobně rychlejší. Jo? My se v určité realitě, ve které žijeme, stáváme zřetelnější. Uh, po dlouhou dobu byl uh, ten náš odraz do té reality anebo to naše působení takové plitké, takové mělké. Jo? Jako kdyby té energie v nás teklo velmi, velmi málo. A teď uh, to množství té energie narůstá, nabývá. A s tím nabýváním samozřejmě množství té energie, když si to mnoho lidí neuvědomuje, nepnímá to, tak samozřejmě pak zesiluje i ten účinek té reality na nás samotné. Jo, protože tam je ta síla toho působení vzájemného je přímo uměrná. Co dáváš, to dostaneš. Jo, takže k té ta transformaci ve skutečnosti dochází. Doopravdy. Jo. Jde o to, co by, kterou linii chci sledovat. Jo. Měl bych sledovat uh, tu linii toho vnitřního stavu, těch vnitřních proměn. Ta, ta je nej, pro každého nejdůležitější nejsmysluplnější. To, že nám tady nějaký kašpárci předvedou, že jsou opravdu pitomí, no tak to je hezký, ale to nás ani nemusí zajímat, protože to je jejich boj. Hmm. <hým> Paráda, tak už jenom půl hodiny budu transformovat do blaženosti, už se těším. No hele, já si odbědu tohle z toho vysílání, svoje vysílání už dělat nebudu zítra, což se mi nechce, protože dvě vysílání po sobě, to už by bylo úplně šílený. Já jsem měl docela náročný víkend, protože jsme tu měli přednášku, potom ještě Andrejka měla nějaký blinkový přednášky a tak dále. My jsme nepili moc těch Flašek slivovice, v podstatě z těch 15 zůstaly dvě, takže jsme moc nezpili. Bylinky, no, to, to je ale nejlepší přednáška, jakoby s praktickou zkouškou, jo? dělám si srandu. Bylo to pěkný, bylo to moc pěkný, sešlo se jako docela dost lidí, takže, a příjemná společnost, no, tak nicméně... Uh, Abych to dokončil myšlenku, tak to bylo docela náročné, Byl to prostě takově docela jízda. A, takže já už jsem se těšil, až z toho vystoupíme. Ještě včera tu byl kamarád a tak dál, dneska odjel ráno, takže já se teď opravdu těším, že budu moci vypnout. Jen tak. Prostě dneska už jsem to zkoušel, jel jsem se projet nahoru do hor, že si něco natočím, že udělám nějaký video. Nicméně, se, sice jsem jel, samozřejmě projel jsem se, ale. Já myslím si, že jsem natočil samý nesmysly, samý hovaděny, takže to je nějaký mm, materiál, mm. který je naprosto nepoužitelný. Ale Tady. jako pří, příjemně, příjemně, protože já jsem výjížděl, ještě bylo zataženo, foukal docela studený vítr a teď jsem vyjel nahoru, jo, na tu, nahoru, na ten Vikmanov a tam a tam najednou prostě se rozpustily mraky a vyšlo sluníčko, začalo krásně zářit sluníčko, mm. prostě nádhera, prostě. Skvělý svět, krásný svět. Jo. Kone, krásný konec září především, No, ten, jo, vůbec, jako ten letošní rok se docela povede, já vím, že někde měli sucho a tak dále, ale tady u nás ne, tady pršelo přesně, jak mělo a tak dál a tak dál. Taky jsem spokojen. Uvidíme, co si pro nás připraví zbytek roku. A uh, já jsem, nechtěl jsem ještě něco, nebo jsem chtěl jít k nějaký otázce, asi jsem chtěl jít k nějaký otázce. Tak, uh, Ovlivňuje, ovlivňují entity i nevědomí lidi, kteří jsou úplně zacyklený v hmotě? No, uh, jako, ano i ne. Víc, ne? ano i ne. Ano i ne. Jako, ono, ono záleží, ono, ono, opravdu záleží na vnitřním stavu toho člověka. O tomhle by asi mohl nejvíc mluvit Ondra. Jako, jo, z pravidla když já, není to má parketa, ale řekněme, budeme mluvit třeba o přisedlících a nebo něco podobného, tak když tam za ním někdo přijde a, a bude chtít odhánět přisedlíky a nebo něco podobného, tak to první, co o něm zjistí, je, že není úplně v pořádku ten člověk, že má nějaké psychické problémy, že má, já nevím, že objeví nějaké strachy, že objeví, já nevím, jeho nejrůznější další průvodné jevy, proč vlastně ty entity na něj jsou schopny působit, proč se na něj přilepí. A to není jenom o tom, jestli ten člověk je anebo není duchovní, jestli je zaměřený do fyzické sféry anebo není zaměřený. To naše dělení na fyzickou a duchovní směru je, sféru je celkem zmatené. I ten člověk, který žije plně fyzickým životem, se duchovně rozvíjí a může být naplněný moudrostí. Ono nebude říkat duchovní moudrosti, ale může říkat moudrosti, které se vztahují k fyzickému světu. Může rozumět tomu fyzickému světu velmi dobře. A fyzický a duchovní svět jsou spojité nádoby. Takže není úplně jakoby jasný, jistý, že. I když ten člověk nepřemýšlí, neuvědomuje, jako ne, není to nevědomý člověk, ale nepřemýšlí, ne, ne, neřeší duchovno, ne, neřeší tyhle ty záležitosti, tak to neznamená, že bude na sobě táhnout na, na, jakoby nalepených tisíce entit, jako jo. I duchovní člověk, který je, lecha, řekněme, slabý, vnitřně velmi slabý, oslabený, tak jich na sebe může mít nabaleno daleko víc. 耶稣讲说。 Jo, ale tohle vysílání je tvoje, na mě není nikdo zvědavý, takže nic k tomu říkat nebudu. Každopádně si, jsem si to zapsal a natočím nějaký video do členské sekce, ale nebudu tady s tím otravovat. Já jsem tady především od toho, že v minulém životě jsme se s Mírou domluvili na úrovni duší, vlastně jsme udělali smlouvu, že Míra chce zjistit, jaký je to, když spáchá se vraždu, ale že je moc velký srap, takže si mě najal, abych ho k tomu donutil, takže vlastně to je jediná moje smysl tady ty inkarnace no. a tady toho vysílání. No, já zase. Jakoby uh, uh, jsem to pak pojal jakoby, jako vyšší, vyšší, vyšší mravní cíl, že uh, jsem si řekl, že uh, uh, mu to rozmluvím uh, uh, ve stavu uh, absolutní opilosti. Já jsem tady proto, že chci zbavit svět alkoholu. A prostě, dokud tu nějaký bude, tak ho prostě budu pít, dokud tu nebude. Takže to jsme si vyjasnili, jaké jsou naše plány duše. <laughs> a <laughs> to je snad, ale tak já, já už bych to nechal, protože YouTube se nelíbě kouká na propagaci alkoholu a my tady zatím jenom tě propagujeme. Ale my, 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 my jako, my, my ho vlastně nepropagujeme, my ho my takže pro to je jako my výpomíně, úplně jo. jiná sféra. Jako jo. Ale propagujeme blaženost vlastně, ne alkohol. Takže. No jasně, no, jako, to není propagace. Ale tam se můžou dít ještě další jakoby, úrovně, to není jenom propagace, že jo? to je jako a, jo, spirituální záležitosti a všechny tyhle ty věci tam může být cokoliv přítomné. Čekám, jako. kdy mi konečně napíše e-mail nějaký výrobce alkoholu, že by mi sponzoroval třeba taky. <laughs> Jako výrobce, výrobce, toho bych pochopil, ale musí to být nějaký moravský slivkaš, jako nemůže to být Boškov, jako jo, tam bych jako asi, asi nešel. Do, to by, by bylo... No. Sponsoru, co to, je, to by si si takhle akorát karmu narušil, chápu, chápu, To bych si právě narušil karmu, jako... Mě vždycky fascinuje myšlenka, že se duše rodí na tuto planetu pro zkušenosti, prožitek a někdy se tak zamýšlím, proč vlastně když z prostoru, z kterého vycházíme jako duše, je vše. Máte k tomu nějakou myšlenku a i když nechtěla jsem to napsat. Hezky napsaný, povídej. No, tak teď, teď jsme na úrovni poznání, ze kterého jako člověk dokáže docela slušně hrabat, když si to začne představovat. Ano, řekněme, že potenciál, na, potenciál nulového bodu nebo potenciál Nicoty je absolutní vše. Což znamená, jestliže nemáte definováno nic, absolutně nic nemáte definováno, tak z té nuly můžete definovat to, co si sami vymyslíte, cokoliv, co sami uznáte za vhodné. Dobře, nejste ničím omezeni. Nejste absolutně ničím omezeni, protože vycházíte z něčeho, co neexistuje. Jo? Náš vnitřní potenciál počíná v tomto bodě. My můžeme definovat svou vlastní podstatu, jakkoliv chceme. My můžeme dosáhnout jakékoliv úrovně bytí, jakékoliv formy bytosti, jakou si sami zvolíme. Jo? Když vstupujeme do tohoto procesu, je logické, že po určité době z něj nemůžeme utéct. Musíme od, dojít od počátku do konce toho procesu. Nemůžeme si v polovině toho procesu říct, mě to nebaví, protože to by byla smrt. Jo? Nemůžete existovat pouze z poloviny. Jo? Musíte dosáhnout vždy, musíte dosáhnout celistvosti, musíte dosáhnout plné, plné hodnoty, plného bytí. Jo? Takže vy jste si v rámci nějakého. A, plánu duše vybrali pozemský, pozemský život je, člověka nebo něco podobného, že zažijete. A tak přirozeně musíte projít tím procesem od počátku do konce. Od okamžiku, kdy jste do toho procesu vstoupili, ještě jste nebyli plně lidsky vyvinutá bytost, až do konce, kdy dosáhnete té absolutní hodnoty toho vrcholu té lidské bytosti, který tady my definujeme jako nějaký božství nebo něco podobného. Nicméně aby jsme mohli zužitkovat tu absolutní možnost, tvořivosti, tu absolutní tvořivost, která vlastně je nám nabídnuta tím, že vycházíme z podstaty, která nedefinuje vůbec nic, že ta podstata nám dovolí dosáhnout čehokoliv chceme, tak my musíme projít tou zkušeností, která nám říká, jak to máme udělat. Čeho vlastně v tom, v tom jaké síly musíme se naučit ovládat, Abychom mohli ten prožitek vytvářet vůbec, abychom ho mohli prožít, abychom mohli něčím se stát, a teprve to něco, čím jsme, prožívá realitu podle toho, čím se to ono stalo. Jo, Bez toho vlastně ne, ne, nemůžete vnímat, nemůžete zažívat tu realitu. Vždycky je tu jakýsi základ, co jsem, a to, co jsem, vnímá to, co je. A my to, co jsem, neustále rozvíjíme, aby naše porozumění tomu, co je, narůstalo, aby se neustále zvyšovalo. Jo, Je to postupný proces. Takže to, že naše podstata je absolutní, protože není definovaná žádnou formou, není definovaná, já nevím, čímkoliv, neznamená, že bez toho, že z ní sformujeme nějakou úroveň bytí, nějakou bytost, takže můžeme něco zažívat. Tak to prostě jednoduše není. Ten potenciál je nekonečný. Ale my tě něco sformovat musíme, aby to něco zažívalo, ten potenciál toho, toho nekonečna, aby si mohlo zvolit, co vytvoří, jak to vytvoří a proč to vytvoří. A ta zkušenost nás učí, jak tvořit, aby naše a, tvoření, ta tvořivá síla přinášela rozkvět aby nepůsobila destruktivně, aby nepůsobila zkázu okolo nás, ani v nás samotný. A proto je to zařízeno tak, že jestliže chceme způsobovat vnější zkázu, způsobujeme si vnitřní zkázu, zničí to nás samotné. Je to pro nás nevyhnutelné, aby to, co děláš, to si dostal. Tak je to prostě skrze zákony zařízeno a je to nevyhnutelný proces. No, takže proto jsme tady. Jo? Když se rozhlédnete okolo sebe, spatříte spousty nešťastných bytostí, které tomuto principu vůbec neporozuměly, které teprve čekají na to prohlédnutí, že čím ostatním škodím, sám sobě škodím. Že to, že ubližuju tím ostatním, znamená, že ze všech nejvíc ubližuji sám sobě. A neustále se čeká na to procitnutí, kdy ti lidé, si to začnou být vědomi, kdy si konečně uvědomí, že to, že jsou nemocní, že je postihují nejnižší životní problémy, je dáno tím, že se takhle chovají. Doopravdy se tak chovají. Jo? Takže bez té zkušenosti, kterou zažijeme tady v tomto životě, tady na Zemi, bychom se nemohli dostat dál. Nebylo by to možné. Ten potenciál je sice nekonečný, je absolutní, ale my z něj něco musíme stvořit. Bez toho, že z něj něco stvoříme mě nebude vůbec nic. Tady jenom doplňující od někoho jiného. A není to tak, že nejprve vše vyprázdním, pak opět začnu nabírat, ale vědomně? No, to vyprázdnění, to bychom tady strávili strašnou spoustu času. To není jednoduchý na vysvětlení. Já o tom píšu teďka v tom Slavikáři. Tam se to jako, určitě dočtete. Tam jde o princip toho, jak funguje informační, informační tok v nás, jak se informace spojují, jak vytvářejí vyšší a vyšší celky a všechny tyhle záležitosti. Zdánlivě se může zdát, že víme, těch informací je méně, méně, méně a méně, ale ono naopak, ty, vy, ta obsah té informace je stále větší a větší a větší. A tohle je starobilé poznání, velmi starobilé poznání, na kterém vlastně byly vybudovány veškeré civilizace ve vesmíru kdy, od okamžiku, kdy tohoto poznání dosáhly. Této úrovně poznání, protože to je nejvyšší poznání, jehož je možné dosáhnout. A proto tady stojí pyramidy, protože ty nám ukazují, jak to no, nejvyšší úroveň poznání, jak funguje a tak dál, a tak dál, a tak dál. To bychom strávili opravdu strašnou spoustu času, aby jsme se dostali k jednoduchým odpovědím, a teprve z těch jednoduchých odpovědí bychom začali skládat to velké poznání, jo? o které tu jde. Takže ono vyprazňování je, jak bych to řekl, ne vyprazňování, ale ulpívání abych mohl pokračovat ve svém poznání, abych se mohl dostat do dalších a dalších úrovní, někdy nesmím ulpět na něčem, na nějakém tvrzení, na nějaké pravdě nebo na něčem. Vždycky musím být připravený se vydávat po nových cestách a pokud objevím jakoukoliv chybu, jakýkoliv problém v tom, co vím, tak to musím být kdykoliv ochoten změnit a musím si být ochoten přiznat chybu, že jsem se, ano, dopouštěl jsem se chyby, prostě jsem neměl pravdu, tvrdil jsem něco, co pravda není. Tak uh, musíme si za, v, v rámci vlastního poznání si musíme neustále zachovávat svobodu poznávat. Uh, poznání se pro nás nesmí stát dogmatem, které začne řídit tomu, to, čemu věříme a čemu nevěříme. My musíme tu svobodu toho poznání neustále uchovávat v sobě, abych já byl svobodný v tom, co objevuje a abych mohl neustále přijímat další a další informace bez ohledu na to, jestli do toho mého poznání zapadají a nebo nezapadají. Abych je neodmítal, ale abych byl připraven je poznat, skutečně poznat a abych mohl říct, ano, ta informace pro mě je relevantní, anebo ne, Tohle se mi zdá, i přesto, že k tomu přistupuji objektivně, tak se mi to stále zdá jako nesmysl. A tu svobodu si musíme vnitřně uchovávat. Svobodu poznávat. Jo, takže nevím, je to vyprázdnění, nevím. Pak opět začnu obírat. No, he, prostě nevím, nevím. Mhm. <tějí> Plně v pořádku. Uh, tak tady je teda otázka, já bych se k tomu nechtěl nějak věnovat úplně jmenovitě, ale zdravím, Eri, prosím, jaký vliv má šmakuláda na naší duši ducha? Děkuji za odpověď. Já vím, že tam pod tím byl někdo, někdo se tam, já jsem viděl tu otázku, a někdo se tam ptal, jaká šmakuláda. Jako co tím je vlastně de facto myšleno, jo? Jestli chemtrails mm. nebo očkování. No nebo... já, ano, myslím si, že to. Zlovidové. Jo. Takhle. Jo, jakože, tak pojďme se bavit, ne přímo o tomhle, ale o tom, zdali skutečně, protože těch témat je spoustu a těch, těch konspiračních teorií. Je možné, aby fyzická látka vpravená do těla dokázala ovlivnit třeba skladbu duše nebo prostě duši všeobecně? Ne. Ne, ne, ne. My máte. Řekněme, máte, v těle máte DNA. máte DNA, A ta DNA je, řekněme, pomyslně komunikační prostředek mezi horní a dolní sférou, což znamená mezi duší nebo vaším duchovním tělem a mezi fyzickým tělem. Ale tahle komunikační brána není až tak o informacích, o kterých vy běžně přemýšlíte. Tam se odehrávají jiné úrovně spojení. Jo? A v podstatě řekněme, že to je řídící proces našeho těla, tak aby to tělo, ta, ta naše sféra, ta vyšší duchovní sféra mohla tu nižší ovládat, plně ovládat to fyzické tělo, a aby to tělo bylo v souladu s tím, a co vlastně vy chcete, aby to tělo vykonávalo, aby, a jak by se mělo to tělo chovat, aby, aby to odpovídalo to, tomu, co chcete, přesně tomu, co chcete. A Jestliže vpravíte do těla látku, tak tuhle komunikaci můžete narušit jako pomyslně, takže to tělo začne vychazovat vůči tomu vyššímu řízení, vůči tomu řízení toho ducha a duše, tak začne být chybové. A může se stát, že to bude způsobovat nějaké zdravotní problémy, tak se to bude projevovat, protože to tělo najednou není schopné nějakou sféru začít ovládat, protože to, to propojení, to vnitřní propojení bylo narušeno. Jo? Ale určitě to nebude mít vliv na stav duše a ducha. Tam jenom ta komunikace byla narušena. Jo? úžasný, to mám radost, protože uh, alternativa hodně straší v tomhle tom, letom, že jo, v různých, uh, takže, dá se, takže se dá říct, že pokud do sebe vpravím nějakou látku, tak samozřejmě může to změnit něco ve, jako ve fyzickém těle, ale do dalšího života, nebo do další inkarnace, si odnesu pouze tu zkušenost a ne nějaké trvalé poškození, ne. které mě bude... No dobrý. Já jenom, aby to lidi slyšeli, protože mě to jako občas je to opravdu, že to je skutečně děsení lidí a teď představte jo. si, že, že, že to někdo slyší a teď má dítě, manžela, nebo sám tomu podlehl cokoliv a teď vlastně ten obrovský strach mě to zničí duši a tyhle ty nesmysly. Jo Prostě tak jsem hmm. rád, že jsi to řekl. Tak. Ne, to nejde, to není možný. Tak, tak jako by, jo, nemůže, vyšší složku vaší existence nemůže zničit nižší složka. Vy můžete akorát pozbít schopnost s ní komunikovat, jo, protože aby to mohlo spolu koexistovat, tak tam musí být převodník, který vlastně ty vaše jako by, informace, které máte na duchovní úrovni, tak převádí do té fyzické úrovni. A to je vlastně DNA, která je vlastně tím, tím, komunikátorem, tím prostředníkem, který vlastně vytváří, a řekněme, jak energeticky, tak i fyzicky, ty komunikační kanály ve vás, které k tomu polpojování se slouží. Někdo to může narušit, samozřejmě, bohužel, může se to stát, ale to se vám projeví jako spíš jenom jako zdravotní problémy nebo něco podobného, ale ne, že by došlo k ztrátě čehokoliv. Jo, dojde ke ztrátě zdraví maximálně, ale toho fyzického těla bohužel. Jako. A ono je dokonce i otázka, obrovská otázka, jak moc pak, když vám někdo vpraví takovouhle podobnou látku do těla, jak moc tomu podlehnete, protože to není u každého člověka stejné. I tady bude rozhodovat to, jakým způsobem s tím životem zacházíte, jak, jakým způsobem se k sami k sobě chováte. Jo. Takže budete mít dva lidi, kteří budou na očkování plně stejně nebo něco podobného, a jeden na to zemře a ten druhý ani nezaznamená, že k tomu očkování došlo. I tak to funguje. Mm -hmm. Já se jenom chci zeptat: fuj, jak to, že se mi furt nedáří vypálit vodovici. Prostě? Nevím. Hm. Nevím, protože hm, ty si ty jsi nebyl na tom správném učení. Ty, ty jsi, byl zase jsi někde zaspal, protože to, tohle před... Myslíš dvou... u, jako myslíš u Ježíše? No jasně, ty no, jsi 2000 to... tis, let, tam on vysvětloval, jak se mění to... Voda v to víno, jako to není pálením, to je, to je právě abraka čabra. No, no dobře, no tak ty si to zase pamatuješ, no tak... Ne, já si to nepamatuju. Kdybych tam byl, tak dneska nechlastám tam slivovici, jak hlas tam víno, ne? Tyvo. To máš zadarmo, ne, ty bych tam byl. Jo, tak si... je to prostě. Jasně, jako, jak se... jako v tomhle tom byla ztráta Ježíše jako asi největší ztráta. No, je, Samozřejmě, jako, to, to, tohle, tohle ne. učení měl předat. Jako, on to jediný podstatný učení, který měl, tak on vlastně nepředal. A oni jenom... vzali jenom ty nesmysly zbytečné. No. Jasně. Ono totiž, to byl podle mě záměr. On to vlastně ukázal hned na začátku, jo? nějaké té na té svatbě, jo? Tak tam, tam to předvedl, teď všichni se nachytali a mysleli si, že je to naučí, ne? A oni tam, potom už celý ten zbytek toho, už jim jenom na samý nesmysl, ne? to, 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 to Tak to takým jim tam nutil hrnce. Jo, takže, takže jako ten výsledek nula, jako jo oni se to prostě, hmm. on to nechtěl někomu říct jako jo, a přitom tak, takových lidí za ním chodilo, že jo až, ale jak si to udělal? a, a on nic, ne on nic. a on, a... když si vezmete tři hrnce jste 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 <laughs> no, uh, každopádně těším se na komentáře pod lidí uh, no Poj Další no. otázka. Jak je to s, s intuicí? Je možné se stoprocentně řídit jen intuicí, aby člověk opravdu, aby byl člověk opravdu šťastný a řídil se jen vlastním kompasem? No, tak to první, co bych asi, asi vyvrátil, je, že intuice nás vede ke štěstí, jako jo. Intuice s štěstím ne, nemáš tak příliš mnoho společného. Intuice je prostě intuice, jo a stoprocentně řídit se ji nemůžete, protože intuice, každý, kdo má intuici, tak ví, že intuice je vlastně něco, co vás napadne. A ten kanál příchodu informace může být různý. Ten prostě ta informace od někud přijde. Ale napadne vás. Napadne vás. A ono je velmi těžké, velmi těžké, Odlišit, co mě napadlo v rámci jako jenom toho mého myšlení, a co mě napadlo v souvislosti s tím, že je to důležité, že to od někuď přišlo, že mě to na něco má upozornit. My víme, že většinu intuitivních informací, těch informací, které přijdou skrze intuici, ignorujeme a že je objevíme až teprve poze, po, po, potom, kdy kdy k té události došlo. jo, A pak najednou začneme s tím, hele, hele mně se stalo tohle a tohle, ale předtím, já jsem to věděl, mně přišla tahle, ta, tahle ta informace. Jenže v tu chvíli ta informace byla zařazena mezi dalších x desítek myšlenek. A my jsme ji nepřiložili důležitost, stejně jako těm dalším desítkám nepřikládáme důležitost. Na důležitosti... Ta informace nabrala, až když došlo k té události. Až teprve tam se ta informace stala důležitou pro nás. Kdyby uh, přišla informace a ta událost nějakou schodou okolností nenastala, tak vůbec se nevíme, že nějaká intuice proběhla. Prostě by se to ztratilo v těch tisíci dalších myšlenkách, které máme každý den. A. Uh, teďka je otázka, jak vybrat, vybrat z těch všech myšlenek tu, která představuje tu intuici. A v podstatě měli bychom se řídit jakoby skutečně, řekněme, nějakým si tím vnitřním pocitem, jestli řekněme tomu vnitřním pocitem. Ale když se jim budeme řídit, tak to není absolutní. Nikdy to nemůže být absolutní, protože i ty vnitřní pocity někdy nás povedou k nesmyslu. Jo, je to je to je to řekněme že někdy je zdravý rozum lepší než než emoční jakoby nějaké emoce a někdy jsou emoce důležitější než ten rozum a my se někdy nějak, nějak z toho musíme vybruslit něco z toho si musíme vybrat ideální je zkušenost když už máme nabranou určitou zkušenost a víme přesně, jak se zachovat, jak, jak, jednat, jak to. Pak jsou tady samozřejmě neplá, neplánované události, jako například, já nevím, něco, něco mi řekne, ale dneska nesedej do auta, takže já do toho auta nesednu, zůstanu doma. Ale z pravidla se nedovím, jestli to bylo dobré nebo špatné, nebo jestli by se něco stalo, nebo by se něco nestalo. Ale vždycky je lepší dát na to, že nikam nepojedu, než jet a rozbít si hubu. No, tak a teď si z toho něco vyberte, jako jo. Takže jestliže dám na varování té intuice, tak nikdy nepřijdu na to, že se mohlo něco špatného stát. Takže eh, je to totální blázinec, že? No, Ježíš, no, ještě, že tam mě... nebovědně, je, ještě něco jiného, teda. Jo, já tady se na hatej, mohl jsem. No, tady. já vím, no. Ne, musím neže ne, že. Vždycky to bude... No. Nebudu že tomu budete věřit. Tak... No, tak jako to už by nemohl, <laughs> to už by <laughs> Já myslím, že v našich vysíláních můžete věřit tak 90%. <laughs> jo. Uh, no. Tak... no ne, takže s tou intuicí je to tak, jak říká. Jako jo, pokud na ní 100%, budete dávat, dáte 100%, tak vlastně nikdy nepřijdete na to, jestli vám ta intuice radila dobře. No jasně, ale teď právě, jakoby, jako by. Co, co je ta intuice versus myšlenka? Jako, nebo... to, to je právě ono, že, jo, že tam, ono to jde velmi těžce odlišit, protože v každém případě tě to napadne. Hmm. Tak. Stejně tak, jako když tě napadne, jak máš vyrobit, já nevím, generátor na volnou energii, tak tě napadne i to, nejezdí tamhle. A něco se stane. No tak ty pojedeš a ono se něco stane, jo? tak tam skutečně zjistíš, že vzniknul problém, ale tím pádem si na tu intuici nedal. A nebo dáš na tu intuici a řekneš, dobře, tak já tam nejedu, ale pak nepřijdeš na to, jestli to byla pravda nebo ne. Takže je to takový dost složitý, jako jo, no, no, přemýšlejme, no. o čem to je tady ještě dotaz, já myslím, že to je dost jasný, ale horody, thrillery, videa s násilnou nebo pornografickou tematikou podněcují a oživují emoce, první signální soustavu, fantazii, strach v TV. Je tohle přínosné, nebo bychom se tomu měli vyhnout? No, já nevím porno. Co? Já jsem čekal na tebe, ale... <laughs> tomu... <laughs> <laughs> já jsem nevěděl, jestli se mám chovat jako puritán, nebo... Ne. Protože o, na světě existují dva druhy lidí, ty, co sledují pornografii a ty, co lžou, takže já bych... Ale myslím, no. že jde o to, co si z toho člověk asi vezme. Tak já bych to porno, bych z toho vy, vy, vyňal, jako jo. Dobře, takže, takže... vyňáme viněm... videa. No. Zna... Ale zase ty trailery jako... Trailery? Někdy... No, no, ty... někdy, někdy, jako... No, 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 Tak, takže... Teď konc vyšly uh, nepostaratelní Expendables 4, prostě s telou na tyhle ty lety. Jo, prostě člověk se na to rád podívá. <laughs> Jednička byla super, no. No, povídej. Takže začneme asi takovouhle, takovouhle jakou, jako vy, uh, čeho v tom životě chcete dosáhnout. Opravdu čeho chcete dosáhnout. Ano, pokud chcete dosáhnout i mnohmotného, nějakého opravdu jednohmotného čistého vnímání, tak tyhle věci pro vás opravdu nejsou. Jestliže e, žijete úplně běžný život, tak e, já, já, nevím, já, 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 sám jsem proti násilí. Jo? A ani jakoby, ne, jakoby, úplně nevyhledávám ho ve filmech, a nebo, nebo e, jo, já mám, ale zase, Mám rád například sci-fi a, a podobný žánr, a tam, to, tam, tam je to pořád to násilí taky. Jako jo. A, a, takže, na, to, co od toho života očekáváte? Položte si jakoby základní otázku. Jo. A, v souladu, a, když bych řekl, a, v souladu s vývojem duše, a, například u malých dětí, Samozřejmě ne, vůbec nepřipadá v úvahu, tam by to vůbec, ani ty hry by tam neměly být, jo, protože to narušuje ten proces. Ale uh, v určitý okamžik už dojde k tomu sformování a ten člověk by už mohl mít určitý názor, určitý náhled, určité chápání reality okolo sebe a uh, pak je velmi těžké mu předpisovat, čemu se má věnovat, co se mu má líbit, co se mu nemá líbit, jo, to si vybírá každý člověk sám za sebe. A rozhodně nemůžete říct, jako jo, táhle ten člověk se dívá na fantazii a podobně a tudíž není duchovní. Většina lidí, které, kteří jsou dneska, dneska duchovní, velmi duchovní, tak začínali na fantazii, jako jo, že se věnovali pohádkám a všem těm záležitostem. Bylo to pro ně lákavé při... Ne, tohle co by bylo asi na psychologa nějakýho, otázka na psychologii a podobně, já, já bych se určitě bych se nepouštěl do toho, abych řekl a priori, ne, tohle na to se nedívejte. Nakonec já jako dítě jsem se díval na, na horory, vždycky s rodiči jsme koukali na Drákulu a na všechno možný. A nemyslím si, že by mě to nějakým způsobem poznamenalo. Něco jiného je, že když to jde za tu hranici, když to začne narušovat psychiku člověka, ale to se děje většinou právě jenom u těch dětí, když mají otevřenou tu bránu toho podvědomí a tyhle informace jim natékají přímo do podvědomí. Od určitého věku už ten člověk je schopný kritik, jakoby kritického myšlení, řekne ano, mně se to líbí, ale to vůbec neznamená, že bych to dělal. Jako jo. Je fakt, že to je potřeba otázka na psychologa a ne na dva psychopaty ve vysílání. Takže... Asi asi tak, jako jo. Jako já ne, neřeknu ani jo, ani ne. Zkuste si vybrat, jako jo. Každý žijete svůj vlastní život, tak jako vyberte si, co se vám líbí a co se vám nelíbí. Jestli... Já, já nejsem puritán, abych řekl, hele, nedívejte se na, portu, na na porno, protože je to odporný, jako jo. Nejsem puritán, nejsem. nejsem. Hmm. Já jsem takový vášnivý <laughs> sledovatel. Uh, no. no. jako za to do důsledku uh, vím o, třeba o některých párech, manželských párech, kterým to vlastně pomáhá v sexu, jako jo, že v podstatě se jakoby, mají takový rituálek, že si to pustí a ono je to jakoby navudí, navnadí je to a pak si to samozřejmě rozdají. Ale jak říkám, já nejsem ani psycholog, nejsem vůbec nic, takže je to tak, jak to každý člověk chce mít. Já, já kdyby někdo se tak díváš se na pónu, jak řeknu ne a je to pravda. Já, já ho příliš nesleduju. Ne, ne, že bych byl až tak velký puritán, jako že bych se mi to eklhaftilo, ale já, já, mám rád filmy, já mám rád nejrůznější věci a a uh, už jsem taky dostali na to, abych se díval kráviny. <laughs> jo, jo, to jsou vždycky ty keci. Jako, že už jsi na něco moc starý. To ne, člověk je taky starý, jak se cítí, že jo? No to je jasný, no ale když už s ním máš přesýpací hodiny na stole, ale tak je ti to hodně ukáž... <laughs> taky ukáž... Tak a tě... aspoň s tím můžeš trávit nějaký čas, když jsou to... <laughs> A, znám, a neznám lépe strávený čas. <laughs> Dobrá, ne, takže... Nebudeš čím je na porno, No, každopádně dnešní vysílání plné duchovních témat alkoholu a pornografie bychom mohli pomalinku ukončit. Každopádně já jsem říkal, že velmi rád načítám ty tvoje védy, protože vlastně to už je hodně zpětně, to jakoby načítám a ty máš vlastně teď píšeš ten slabikář a takovýhle, takže pokud by lidé třeba nechtěli čekat každý týden na nový díl, nebo třeba by si to chtěli přečíst, tak samozřejmě můžou dorazit na tvé vlákna na stvoření. No, je jasno, to tak? Ja, ano, ano. Vlák na stvoření. Uh, není to zadarmo, je to placený web. Nicméně uh, z ničeho se žít musí, takže uh, volné, stránky, uh, uh, vo, volné stránky, jako ke čtení tam určitě nenajdete. někteří si, myslím, kdysi dávno zpřístupnil, ale to už nevím, který to byly. A jinak mám kanál a podobný, Jaromír Šmit má na stvoření na YouTube, a tam jsou ty informace, odpovědi na otázky zadarmo, tam si můžete ptát na co chcete, pokud budete mít HM. Takže to jsou ty kontakty, to je asi všechno. Dobrá, a samozřejmě pokud byste chtěli, tak každé úterý tedy vychází ten nový díl těch ved uh, v členské sekci, uh, příznaky transformace. Takže já ti moc děkuji za dnešní vysílání. Myslím, že jsme si to užili, že, jsme, že jsi zodpověděl jo na dotazy, zároveň jsme ještě lidi trošku informovali i o jiných než duchovních tématech. <laughs> a trošku jsme pobavili. Takže jo, takže já děkuji všem za pozornost, jsem rád, že jsem byl zase podle v dlouhé době na příznacích transformace, no a budu se zase těšit příště na viděnou a naslyšenou. Děkuji. Děkuji. Takže krásné zakončení. Takže i vám moc děkuji za dotazy. Určitě si to někdy zopakujeme. A myslím si, že jsme si dnešní večer užili a nyní můžeme je jít do té blaženosti. Takže vám přeji krásnou blaženost po zbytek večera. No a pokud byste měli zájem, tak samozřejmě můžete se podívat i na stránky příznaky transformace.cz, kde získáte informace o celém tom procesu vlastně toho, jak se stát členy. Členské sekce, teď tam přibydou nějaké audiočlánky, jsou tam i vlastně uh, horoskopy na ty na to slunce v Raku, slunce v paně a tak dále, na ty uh, různá období. No a pokud byste chtěli něco ode mě, tak uh, jak se čistit kivadlem, úžasný kurz, uh, jak pracovat s kivadlem a čistit si různé entity, bytosti. Mám teď tolik uh, zážitků, ať už u sebe nebo u jiných, uh, nebo no nechci o tom takhle zluha vymluvit, protože mám potom pocit, že vás k tomu až moc lákám a prostě pokud někdo cítí, že ta cesta je pro něj, můžete se klidně na ty stránky podívat. No a určitě mi třeba napište, kdybyste chtěli nějaké téma do členské sekce vlastně na ty moje úvahy, nebo třeba glosy a vybrožové. Zkrátka pište komentáře, jsme, každý, jsme rádi za každý komentář. No a nyní už je to opravdu všechno. Přeji vám krásný večer, krásnou blaženost a až spát, tak jako vždy krásnou dobrou noc.